Dobrý podvečer, dámy a pánové, tak já vidím, že tady už vznikají názorové rozdíly na začátku debaty. Trochu jsem to čekal, už přece mám zkušenost těch předešlých debat bez cenzury, které tady jsou, ale přesto bych rád na začátek řekl, že mě těší, že ta účast je stále velká, že tenhle sál je zaplněn a tenhle sál je zaplněn tím, abyste se mohli 2 hodiny ptát. Ani po těch 2 hodinách já nikam utíkat nebudu a je samozřejmě možnost i tady u vás ve Vyškově klást otázky ještě po konci naší debaty bez cenzury. Máme tady v sále pány, když se takhle podíváte dozadu, vy, co sedíte vepředu, kteří zdvihají nad hlavu mikrofony. Máme 3 mikrofony. Poprosil bych vás, abychom se slyšeli, abychom ty mikrofony opravdu používali. Ať už se nám ten dotaz líbí nebo nelíbí, ať si myslíme cokoliv o tom, kdo zrovna v tu chvíli mluví, tak ho prosím nechte domluvit a nechte otázku položit. Já budu moc rád, když necháte samozřejmě mě na tu otázku odpovědět, protože to je cílem těchto debat. Často se objevují výhrady, že navštěvujeme města po České republice, kde se snad lidem nežije dobře. Tak to bych si u Vyškova rozhodně netroufl tvrdit. Když jsem se díval na statistiky, tak patříte do té první třetiny měst podle průzkumu spokojenosti se životem. Byli jste na nějakém 34. místě v loňském roce a Vyškov, co se kvality života týče, určitě patří mezi spíše ta lepší nadprůměrná města v rámci celé České republiky. Ten výběr těch míst byl dán totiž úplně jiným způsobem. Byl dán tím způsobem, že jsme vytipovali ta města a sídla v České republice, kde ta naše podpora je nejnižší. Protože jezdit si pro potlesk do nějakých kaváren a podobně, to by určitě také bylo možné, ale asi by ty debaty nepřinášely to, co chceme, to znamená debatu bez cenzury, debatu s otázkami, které vy chcete klást a samozřejmě se budu pokoušet odpovědět. Dopředu přiznávám, že určitě nebudu znát odpověď na všechno. Pokud nebudu schopen odpovědět vás, ta odpověď stejně bude zajímat, tak vám dávám k dispozici po konci debaty svůj kontakt a je samozřejmě možné tu otázku zopakovat i písemně a věřte, že udělám maximum pro to, abyste tu odpověď ode mě dostali a pokusím se ji samozřejmě zjistit. Takže se těším na 2 hodiny debaty, která snad bude zajímavá pro nás, pro všechny a vidím, že už se zvedají první ruce v sále nahoru. Dobrý den. Dobrý den, jmenuji se Jana Peterková, jestli mě někdo znáte nebo neznáte. Děkuju. Tak za panem ministrem jsem přijela až z Milevska, až z jižních Čech. Jela jsem za ním 8 hodin, přátelé, protože jsem se ho chtěla zeptat, kdy odstoupí. Protože ministerstvo vnitra bylo obviněno z nezákonného postupu při volbě prezidenta republiky antimonopolním úřadem. To víte, pane ministře, ne? Že jste byli obviněni. Jste obviněni. Tak otázka je taková, že se řeší nějaké správní delikty spojené s volbou prezidenta. A můžu odpovídat? Ano, můžete. Děkuju moc krát, že si nebudeme skákat do řeči. Ano, ta volba prezidenta v sobě měla spoustu nejasností, proto už tenhle týden předkládám do poslanecké sněmovny nový návrh zákona o úpravě voleb prezidenta, který všechny ty nejasnosti, které provázely ty předchozí volby, má právě navždycky a na věky věku odstranit, abychom už se nemuseli zabývat správními žalobami, které samozřejmě padaly a padaly po každé prezidentské volbě, pokud si správně pamatuji. A pokud se ptáte, kdy hodlám odstoupit, nehodlám odstoupit, já hodlám ten svůj ministerský mandát určitě ukončit, dokončit a potom, jak to v demokratické zemi chodí, projít řádnými volbami a potom si voliči můžou vybrat své zástupce, vy můžete kandidovat i volit a to si myslím, že v demokratické zemi to, jak to má být. Dobře, takže děkuji vám za odpověď, potlesk pro pana ministra za upřímnou odpověď. Tak, trošku mě zaráží, že panu ministrovi nevadí, že je obviněný, protože úřad antimonopolní dospěl k závěru, že postup obviněného, což je ministerstvo vnitra, ne já, já tady taky, ale to tady teď neřešíme, který zadal veřejnou zakázku bez provedení zadávacího řízení, což je porušení zákona,
zákona 163/2016 sbírky a to, že zadal zakázku přímo společnosti Hewlett Packard, ačkoliv proto nebyly splněny zákonné podmínky. Jak můžete porušovat zákonné podmínky, když jste ministr? Paní Peterková, vy rozhodně víte, že funguje nějakým způsobem ministerstvo jako úřad, ministerstvo nějakým způsobem funguje a zadává nějaká výběrová řízení, zadává zakázky. Ve chvíli, kdy je tady nějaká námitka k antimonopolnímu úřadu, tento nějakým způsobem řeší, případně ministerstvo pokutuje, případně jsou z toho vyvozeny nějaké další důsledky vůči tomu. Ale já jsem rád, že žiju v zemi, a to se týká i vás osobně, kde platí nějaké zákony, kde platí nějaká pravidla a platí nějaké postupy. A pokud je někdo z něčeho obžalován, viněn, trestně stíhán, což v mém případě tak není, já nejsem trestně stíhaným ale člověkem, je tady možná, jsou někteří lidé, kteří ano, ale to je prostě situace, která nějakým způsobem funguje, policie vyšetřuje a potom soudy soudí. A tak to má v každé demokratické zemi vypadat. Jestli si myslíte něco jiného, tak se principiálně neshodneme. Dobře, já jsem se s vámi sem nepřijela shodnout. Pane ministře, já nejsem váš koaliční partner, ani ministr. Ty se se mnou také mnohokrát neshodnou, paní Peterková. Já jsem tady na debatě bez cenzury. Kdyby tam nebylo to slovo přátelé bez cenzury, tak bych sem samozřejmě nejela. Ale já věřím, že to je bez cenzury. A vy? Tak prosím potlesk za odvážnost vás všech i pana ministra čelit tady takovým otázkám. Budeme pokračovat, jestli mohu, když je ano, to bez cenzury. Já vám určitě dám ještě prostor a když se podíváte na ten sál, tak těch dobře, kruků lidé jsou nahoru bylo zvednuto více. Ano. Dobrý den. Já bych se chtěl... Vy jako člen Aspenu, tak bez tak víte, jak to chodí v Aspenu. Můžete říct, jak to chodí v Aspenu? Já jsem absolvoval jeden program, který se týkal velmi zajímavého semináře pro mladé lídry od 20 do 40 let. V té době jsem měl ještě to štěstí, že mě 40 let nebylo. Teď už by ten program pro mě nebyl. To bylo jediné, co já jsem s Aspenem absolvoval a bylo to velmi zajímavé. Byly tam přednášky nejrůznějších mezinárodních odborníků na ekonomiku, na personální management, bylo tam setkání nejrůznějších lidí z kultury, z různých branží, z biznisu, z politiky a musím říct, že to byl jeden z nejlepších akcí takových, které opravdu člověku něco dají, bavit se se skutečnými odborníky, vylepšit si angličtinu a podobně. Takže já si myslím, že to bylo strašně fajn. To je jediné, co já mám s Aspenem společného. Já nevím, jak si představujete členství Aspenu, což vy používáte. Aspen žádné členství jako takové nemá. Já si neplatím žádné členské příspěvky společnosti Aspen. Nemám žádnou průkazku Aspenu. Já jsem absolvoval jednu velmi, velmi poučnou a sympatickou akci, které se vždycky budu hlásit. Jo, já vím, že jste byl v roce 2016 vlastně na tom Aspen Young Leader, pak Conference Speaker 2018 a jste dodnes pořád vedený na si už, jo, už zase zapojili. Já vím, že to je neziskovka z roku 1949, jako sponzorově je třeba Jacob Rothschild, který vlastně se fotil s Marionou Abramovič před obrazem Satan solává se legie a to je vlastně třeba sponzor Aspenu. Je tam pak také třeba Bill Gates a taky třeba předseda byl Aspenu Jeffrey Epstein, který byl usvědčený pedofil. A s tím Aspenem je to spojený takovej oklikou přes Hewlett Packard, protože Hewlett Packard má smlouvu s Aspenem, takzvaný Aspen Digital. A mají tam takzvaný generátor. Takže se vlastně ty různý volby se dají generovat různým směrem. Myslíte si, že třeba Petr Pavel, když teďka k té otázce, nepřijde vám to divný, že Petr Pavel vyhrál z 58,32% ve druhém kole, Čaputová z 58,4% a Macron 58,5%, že by to mohl být nějaký algoritmus, nepřipadá vám to něco
kolem třeba IT? Tak já bych si teďka dovolil, to byla série dlouhých otázek, které tady byly. Vy jste jmenoval nějakou akci, ano, Aspen Institut pořádal konferenci o tom, jak se bude rozvíjet Česko, o moderních trendech, které tady jsou, kde jsem jako mluvčí vystoupil. Vystoupila tam celá řada zajímavých osobností od nás i ze zahraničí. Pamatuju se, že na té konferenci vystupoval bývalý slovenský prezident Kiska, vystupovala tam třeba Magda Vašáriová, skvělá slovenská diplomatka, které si vážím, a je tam celá řada velmi skvělých lidí, které jsem na té konferenci rád viděl. Ale já bych teď trošku zastavil váš paranoidní pohled na věc. To, když někdo vystoupí na konferenci nějaké společnosti, tak to opravdu neznamená, že je členem nějaké tajné zednářské lože, která má speciální mašinu od Hewlett Packard, která ovlivňuje volby ve všech evropských zemích. Takže teď dovolte, abych oslým můstkem přišel k vaší odpovědi. Já si skutečně myslím, že volby v těch zemích, které jste jmenoval, zaplať pánbů, stále ještě fungují demokratickým způsobem. Já jsem moc rád za to, že prezidentské volby, a je to můj osobní názor, a v tomhle sále zaplať pánbů ve svobodné zemi můžeme mít každý svůj vlastní názor. Já jsem moc rád, jak prezidentské volby v České republice dopadly. Já jsem rád, jak pan prezident vykonává svůj mandát. A je to prezident, který dostal zatím vůbec nejsilnější mandát v přímých volbách, jaký kdo kdy v České republice dostal. Spochybňovat jeho mandát, který mu dali občané České republiky, algoritmem od firmy Hewlett Packard, považuji za jednu z věcí, která se pohybuje v rovině nějaké konspirační teorie. Samozřejmě může to být dle vašeho pohledu konspirační teorie. Ano, je. Ale to, že tam jste obviněný, to je prostě fakt. Jo, to, že Hewlett Packard má smlouvu s Aspen Institute, to je taky fakt. To, že vy jste tam byl young leader, je taky fakt. To, že vyhrál prezidentské volby člen Aspenu, je taky fakt. Že tady je 500 lidí z Aspen Institute, je taky fakt. To, že se tyhle lidi potkávají z představenstva politiků z celé strany, je taky fakt. Z různých stran, které jsou soukromým právo, protože Česká republika je se korporace. Když jdete k soudu, tak jdete k soukromému právu. Ano, já vám jenom zopakuju, ano, na té konferenci 99 z roku 63. Na té konferenci Aspenu se schází třeba paní europoslankyně Charanzová za hnutí. Ano, pan Petříček, Tomáš Petříček, bývalý ministr za sociální demokracii, paní Maláčová za sociální demokracii, vystupoval jsem na té konferenci i já, ale znovu, já vám říkám, že řetězec vedle sebe daných kuliček, které jste dal teď, na žádné společné nitce nedrží. Je to docela roztomilé poslouchat, ale myslím si, že by lidé měli i třeba zajímavější dotazy, ale samozřejmě máte mikrofon. Tak... Jo, já jsem to vzal, takže bych se chtěl ještě zeptat k tomu Aspenu. Jo, ale ten Aspen je tady pátá kolonie, jo, mezi Českou republikou, a za 30 let ty korporace nás tady okradly. To tak prostě je. A s tím Aspenem, když poslední otázka, tak si dám poslední otázku na Security Forum, což byl Aspen Security Forum v roce 22. Já vím, a tam vlastně řekl jako člen Aspenu, že když mají vaší DNA, tak můžou s tou udělat DNA zbraně. A řešilo se to 22. června 22 na Aspen Security kongrese. A tam, když mají vaši DNA, tak můžou udělat z toho zbraň. A vy jako ministr zdravotnictví, nebo ministr, pardon, vnitra, byste měl na to reagovat. Myslíte si, že jsou zbraně, jako DNA zbraně, když mají vaši DNA, tak vás můžou zacílit a zneškodnit? Řešil se to na Aspenu přímo. Jsem to řekl na Aspenu? Ne, ale Aspen Ježko, Security... Joček, to bych, no, já jsem skutečně... Jason tam... Kraut, je to US reprezentativ, jo? Je to normálně na bezpečnostním fóru dne
22. července 22 diskutovali kongresmen Jason Kraus z výboru pro zpravodajské služby, sněmovny reprezentantů Spojených národů a další generál a říkali, že když mají vaši DNA, tak vás můžou zaměřit, protože to, tak. Měl byste o tom politicky mluvit, tak jestli se tady mluví ještě jednou, ještě o politických... Ještě jednou, vítejme ve Vyškově, tuším ale, že tady přijeli přes polní, které zajímá asi něco jiného než většinu lidí v tom sále. Já odpovím velmi krátce, já doufám, že Aspen Institute jako nikdo jiný mojí DNA a nevlastní a nepředpokládám, že mě na dálku řídí. Mohu vám slíbit, že dnes mě na dálku Aspen Institute neřídí. Dobrý večer. Dobrý den. Pardon. Omlouvám se tady kolegovi. Já bych navázal tady ten Aspen Institute a zeptal bych se, když premiér Petr Fiala je ve velkém přátelství se Sudetenlandsmannschaft, jak vy se k tomuto, jak vám to přijde, jestli tam není nějaká taková podobná linka, vzhledem k tomu, že tahle ta organizace byla velmi provázaná, nebo je stále provázaná se sociální demokracií, ČSSD, s KDU, ČSL, z toho potom TOP 09. No a Sudetenlandsmannschaft je takový ten pan Bernd Posselt, nebo taky Otto von Habsburg. Tak bych se chtěl zeptat, jestli náhodou ty zvyšování těch cen energií atd., proč se prodali? Třeba by nebylo špatné se zeptat třeba Vladimíra Špidly, který taky tam jako se byl v přátelství, tak jestli mělo smysl prodat suverenitu postupnými kroky České republiky, prodat suverenitu ve prospěch nějakých cizích subjektů. Protože nemáme benzín, nemáme jídlo, nemáme v podstatě nic. A armáda už nemá ani ty uloženky. Ani ty uloženky V3S. Já teď se... Jako těch otázek byla obrovská řada v jednom. A já začnu od konce. Já jsem dělal 10 let starostu města, dělal jsem starostu Kolína. A tady musím říct, že v jedné věci možná s váma překvapivě souhlasit budu. A to v té věci, že se třeba Česká republika ne úplně rozumně a mnohá města, obce v České republice, mnohé kraje a podobně, třeba vzdali své vodohospodářské infrastruktury, například, že se vzdala města provozování vlastních technických služeb a draze se to najímá od jiných zahraničních firm a podobně. To já jsem si jako starosta užil. V mém městě nebyly technické služby, ale zdědil jsem dlouholetou 25-letou smlouvu s firmou AVE a jako starosta jsem neměl vliv na to, jak často a kde se třeba ve městě uklízí. Podobnou zkušenost jsem měl s vodohospodářskou infrastrukturou, kdy prostě jsme si nebyli schopni tu cenotvorbu určovat tak, jak jsme chtěli a byli jsme závislí na tom, že se to skutečně rozhoduje někde mimo naše město, kde lidé tohle konzumovali. Takže v téhle části otázky, v tom, že zbavit se infrastrukturních záležitostí, stejně jako telekomunikačních, které teďka České republice chybí a draze se dohadujeme o speciálních typech komunikace se soukromými subjekty, tady bych s vámi souhlasil. Ale už tam nevidím tu spojku, promiňte, k té části otázky, na kterou jste se ptal předtím. Nevidím tam žádnou logickou spojku mezi Berndem Posseltem a sudetoněmeckým Landsmannschaftem. Nevidím tam žádné spojky o tom, jestli Česká republika je nebo není suverénní zemí. A tady vím, že se s mnohými z vás neshodnu. Já říkám, v tomto jsme udělali chyby, ale zaplať pánbu, Česká republika je suverénní zemí. Je suverénní zemí, která patří do silného spojenectví států, jako je Severoatlantická aliance a Evropská unie. A já jsem ten člověk, který bude říkat, že je to dobře a že tohle je jistota našeho směřování, tohle je jistota i naší bezpečnosti a tohle je jistota toho, že se Česká republika nedostane do žádných problémů. Já osobně netuším, opravdu netuším, jak
jaký vztah má Petr Fiala k sudetoněmeckému landsmanšaftu. Já skutečně nekádruji žádné své spolustraníky, já si jenom myslím, že po těch letech, které uplynuly od války, kdy nikdo v téhle zemi, včetně pana premiéra Fialy, rozhodně nespochybňuje žádnou platnost Benešových dekretů nebo čehokoliv dalšího, už je teď nějaké vyvolávání nenávisti mezi národy, ať je to Německo, Rakousko nebo kdokoliv jiný, prostě nesmyslné. Rusko je agresor, který zahájil hnusnou válku, tak tam samozřejmě mám ten názor jasný. Tak, máme tady další dotazy, ano. Mám dokonce mikrofon, dobrý den nebo večer? Dobrý den. Počkejte chvíli, až tam budete mít mikrofon, prosím. My vás tady vepředu vůbec neslyšíme. Tak, pane, děkuji vám za pomoc moderaci, je to přesně tak, jak říkáte. Tak, dobrý tak, děkuji. Den. Kluci, nekřičte tam tolik. Já vám pak dám, já ho tam můžu... Pojďme se neokrádat o čas a ptát se. Tak, tam se. Pane ministře, prosím vás, co se týče těch DNA zbraní, to se rozpracovává už přes 40 let. Co se týče, to je fakt, bez debat. Co se týče jiných zbraní a tak dál, ani to není ve vaší gesci. Vy jako ministr vnitra, mám na vás dvě otázky. První, věříte v Boha? To je velmi intimní otázka, která se vždycky se říká, že se na tyhle ty věci ve slušné společnosti neptá stejně jako na to, koho volíme, ale pokud to chcete slyšet, ano, věřím. Dobře, takže doufám, že mi odpovíte popravdě. Druhá otázka, velice silná, zní, proč jste pozvali FBI k vyšetřování vražd nebo toho masakru na vysoké škole, na fakultě. Vyšetřuje to FBI, je to informace z televize a z novin. Není to nějaký Telegram kanál nebo takhle. Děkuju za odpověď. Tak a já vám odpovím zcela rád a popravdě a nerozvíjejme teď žádné konspirační teorie, které tady by mohly opět nastat při takto položené otázce. Za prvé, vraždu a vraždy, mnohočetnou vraždu na Filozofické fakultě v Klánovicích a v Hostouni vyšetřuje samozřejmě policie České republiky a dozoruje to státní zastupitelství, pražské státní zastupitelství. Takže je to samozřejmě v režii Českého státního zastupitelství a policie České republiky. A mohl bych prosím odpovědět, takhle se to nedělá, víte, to není ta debata. Jo, to bychom se měli naučit, debata, jeden se zeptá, druhý odpoví a z toho jsme měli, paní Peterková, trochu strach, že tuhle kompetenci nemáte a vy to prokazujete, ale tak pojďme teď dál. Takže co se týká vyšetřování FBI, tak FBI nic nevyšetřuje, byl tady na pracovní návštěvě ředitel FBI, já jsem byl mimochodem v roce 2020, teď abych nelhal, dva u něj také na návštěvě, ta spolupráce je dlouhodobá, mimochodem naši policisté z Národní centrály proti terorismu a kyberkriminalitě odhalili právě v kyberprostoru závažné podezření na závažný trestný čin ve Spojených státech amerických. A já teď obecně mohu říct, že naši policisté pomohli odvrátit krveprolití, které bylo za oceánem. Ředitel FBI sem přijel proto, aby naše policisty vyznamenal, aby našim policistům za tuhle vzornou součinnost, kterou projevili v té mezinárodní spolupráci, poděkoval. A v rámci toho tady experti FBI, protože v Americe přeci jen s tímto typem kriminality mají nějakou větší zkušenost, bohužel než u nás, a já doufám, že to u nás tak nikdy nebude, tak experti pomáhají pouze s nějakým expertízami a metodologií, ale rozhodně nevyšetřují. Agenti FBI nevyšetřují události na Filozofické fakultě, je to nesmysl. Děkuji. Já bych tak jako ve zkratce, jako pravděpodobně první vyškovák, který byl prozatím vyvolán, děkuji vám,
se krátce vyjádřil k tomu, co zde proběhlo. Z začátku jsme si mohli asi poslechnout nic než konspiraci. Pan ministr se k tomu vyjádřil docela trefně. To, že máte náramek z korálky, neznamená, že na konci náramku jsou lidi z hadí kůží, který manipulují volbami. Ano. Paní Petorková, stejně vás nikdo neslyší. Děkuji vám. K tomu se také dostanu. To byla má první věc. Má druhá věc je, že vy se zde vyjadřujete k momentálně probíhajícímu obvinění, což je samozřejmě vaším plným právem, ale podobně jako při obvinění Andreje Babiše, my nevidíme do spisu. Pokud vidíte do spisu, tak bych byl velice rád, pokud byste mi ho byla schopná ukázat. Já vám dám ten spis? V pořádku. Další věc, která mě jako velice pobavila, byl Satan. Já nevím, jestli jsem tady někde v Polsku nebo na Slovensku, ale myslím, že zrovna Vyškov je jako velice, řekl bych progresivní, ale řekněme nezakomplexovaná a... Děkuji vám za vyjádření. Hele, já bych vás moc poprosil, abyste mě tu debatu nerušili. Mluvil vám do toho ten mladý pán? Mluvil vám do toho? Nechal vás opravdu sérii dost podivných otázek dokončit. Nechte ho domluvit. Tak. To bych uzavřel tak, že vlastně nic faktického nezaznělo. To, že volby vycházejí podobně v různých zemích, je dopadem toho, že ty volby mají velice podobné, mají velice podobné demografické složení, kde je nějaká proporce mladých, starých, vzdělaných lidí. Dále bych se vyjádřil k tomu, že já jsem se sem přišel bavit o směřování vlády a směřování strany STAN. Zatím jsme se nedostali vůbec k ničemu, co by mělo jakoukoliv váhu a jakýkoliv prospěch. Ano, má otázka tedy zní, je to věc, která je mi blízká, jak se staví hnutí STAN k, řekněme, snížení věkového limitu voleb a kandidatury do různých pozic. Samozřejmě program strany jsem četl, mě zajímá váš osobní názor. Děkuji. To zajímá, prosím, toho pána. A pokud se ta debata jmenuje bez cenzury, tak se může ptát, kdo chce, na co chce. To je právě to individuální. Vás asi zajímá něco jiného a potom vám určitě dají mikrofon. Já odpovím velmi jasně a stručně. Já si myslím, že stejně jako v Rakousku, kde začaly komunálními volbami od 16, přineslo to zvýšený zájem mladých lidí o politiku, přineslo to zvýšený zájem mladých lidí potom, když dosáhli 18 let i v těch volbách kandidovat. Myslím si, že tohle by byla správná cesta. Ta debata je těžká, zcela otevřeně říkám, není na to jednotný názor ani v koalici. V tomhle volebním období by tenhle parlament v tomhle složení nezávisle na koalici opozici určitě tenhle ten návrh nepodpořil. Já jsem měl minulý týden na jednání zástupce Středoškolské unie, kterým jsem říkal, že ano, já s tímhle návrhem souhlasím, stejně jako s posunem pasivního voličského práva, to znamená, od kdy člověk může kandidovat do poslanecké sněmovny z 21 let na 18. Stejně jako v Rakousku, začal bych u komunálních voleb, kde stejně jako vy jste z Vyškova, tak předpokládám, že mladí lidé vědí, co v jejich vesnici, městě, kdekoliv prostě žijí, se řeší za problémy. A samozřejmě potom, jako v Rakousku, bych si uměl představit, že se bude pokračovat i dál. Považuji to za rozumné, myslím si, že tahle země má být pro mladé a myslím si, že mladí mají co říct k politice a myslím si, že mladí jsou mnohokrát mnohem méně zatíženi různými komplexy, kterými ještě moje generace, která soudružko učitelko říkala, zakomplexovaná je. Takže já vybízím mladé lidi, aby byli aktivní, šli do politiky a tu naší generaci vystřídali. Tak, mluvím jako druhý Vyškovák, to je první věc. Věc druhá, omlouvám se, že ještě naruším tu smysluplnou debatu, ale rád bych tady jistým účastníkům sdělil, že mají bohužel mylné představy o fungování DNA a jejím chemismu, který rozhodně neumožňuje
jen tak vyloženě z genetické informace vytváření biologických zbraní. Celý proces je o trochu komplikovanější, pokud si o tom chcete venku popovídat tady před sálem, já vám to rád vysvětlím a to je asi tak jako všechno, co bych měl v této části. A potom ještě prosím otázka na vás, pane Rakušane, a to, jak se vy a vaše strana stavíte k přijetí eura. Tak a tohle je ukázka právě toho, že politici mají zastávat názory, o kterých si myslí ta jejich strana, hnutí, kamkoliv patří, že jsou správné, i když nejsou v současné době většinové. Já samozřejmě znám, jak vypadají průzkumy veřejného mínění v celé naší společnosti. Myslím si, že je to taky trochu vinou toho, že ta debata se tady nikdy pořádně za těch posledních 20-30 let nevedla. Je třeba strašně zvláštní, že doteď po 20 letech toho, co jsme v Evropské unii, neexistuje ani legislativní analýza toho, jaké by to bylo, kdyby se Česká republika rozhodla euro přijmout. Opět není v tom shoda v poslanecké sněmovně, není v tom shoda ani ve vládě, ale já osobně a moje hnutí si myslíme, že cesta k zavedení eura by se měla otevřít a že pro Českou republiku i její občany by to bylo dlouhodobě něco, co je výhodné a prospěšné. Dobrý den, já jsem rád, že tady teďka měli možnost, šanci promluvit mladí lidé, protože já bych rád mluvil o tématu mladých lidí, rád bych podpořil mladé lidi v politice, myslím si, že je to hodně důležitý a nejenom z hlediska toho, aby tam byli, ale má to i řadu praktických výhod. Jak jistě víte, lidské tělo vlastně chřadne v průběhu věku a nemoci jsou čím dál tím častější a proto bych zde rád udělal i takovou menší osvětu. Byl bych rád, kdybychom vlastně zastavili diskriminaci, zejména toho, že od 40. roku věku se zvyšuje riziko zvětšení prostaty až o 70%. A byl bych rád, kdyby v politice byli lidé, kteří nemají zvětšenou prostatu a rád bych se zeptal na konkrétní věc k tématu. V Ústavě České republiky je dáno, že prezidentem či senátorem může být člověk pouze nad 40 let. Jinými slovy, pouze člověk, který má riziko zvětšené prostaty. Chci se zeptat. Já samozřejmě nechci na někoho ukazovat prstem, že by měl zvětšenou prostatu nebo neměl, to nevím. To je věc lékařského tajemství. Nicméně chci se zeptat, jestli jako poslanec otevřete tohleto téma, případné změny ústavy. A druhá otázka, kdy vy sám jste byl naposledy na vyšetření prostaty? Vím, že vám je přes 40 let, je to veřejná informace, takže je to čistě je to osvěta a chci tímto apelovat na všechny, choďte na ty vyšetření, je to fakt důležitý. Děkuju. Já děkuju, že naše debaty se stávají opravdu širokospektrálními a zabýváme se tady den a dostaneme odborný výklad, takže já bych poprosil, aby po skončení debaty jsme se tady rozdělili do několika kroužků. Těch málo z vás, kteří budou chtít debatovat ještě se mnou, přijďte sem. Ti z vás, kterým je na 40, tak ty poprosím tady za pánem, dávám určitě dobré rady, jakým způsobem se v dané věci chovat, DNA tamhle na pravé části sálu. Co se týká věkové hranice 40 let, ano, s fyziologickými problémy to může být splněno, nicméně ústavodárci na začátku 90. let přemýšleli s takovým výhledem, že ten 40. rok má být přeci jen věk nějaké životní zkušenosti a ta představa byla, že jak Senát České republiky, tak prezident toto kritérium budou splňovat. Já bych chtěl říci, a tady bych vám možná dal zapravdu, že poslední historický vývoj a mnoho našich politiků, kteří zastávali i ty nejvyšší ústavní funkce v České republice, toto jednoznačně popřeli a ukázalo se, že 40. rok ne vždycky je zárukou toho,
že člověk dostává životní moudrost. Takže je to určitě zajímavé téma k diskuzi a kdy se sám chystám na vyšetření. No, vzhledem k tomu, jak vypadal můj provoz před začátkem debaty, neměl bych to odkládat. Dobrý den, pane Rakušané. Já jsem Pavel Vošahlík a jsem student prvního ročníku střední školy a zajímá mě vlastně výuka moderních dějin v dějepise, protože ta je podle mě hodně zanedbaná, protože já pokud bych se teďka zeptal svých spolužáků na střední škole v prvním ročníku v mém oboru, jestli znají Alexandra Dubčeka, což doufám, že většina z vás asi poznala, tak já si myslím, že mi tak 60, možná 80% odpoví, že ne. Tak já jsem se chtěl zeptat, co pro to budete chtít udělat. Děkuju. Děkuju za otázku. Já tohle ve shodě s vámi považuji za úplně stejný problém. Mimochodem, já jsem se 10 let jako středoškolský učitel dějepisu živil. Takže vím, jak vypadají ty osnovy. A ano, a němčiny, já jsem na to hrdý, já jsem se živil, ano, jsem vystudovaný němčinář, ten jazyk umím stejně jako češtinu a je to jazyk našich sousedů a já jsem na to pyšný, že jsem se něco v životě naučil. Určitě i němčiny. A co se týká dějepisu, já si myslím, že ten koncept je nastavený z gruntu špatně. Pokud se někde 3/4 roku probírá paleolit, neolit a mezolit a podobné věci a potom to vypadá tak, že ve 4. ročníku a opravdu mluvím z té učitelské zkušenosti vám osnovy říkají, že se máte nějakého půl roku těsně před maturitou, kdy už ti, kteří nematurují z dějepisu, nemají na ten dějepis ani pomyšlení, tak se věnovat moderním dějinám, to znamená konci druhé světové války, to znamená vývoji nejenom v Evropě, ale ve světě po druhé světové válce a hlavně našim vlastním dějinám, co to je rok 68, co to je Pražské jaro, co to je normalizace, jak vypadala 50. léta, že se tady opravdu reálně popravovalo a nikdo to nemůže popřít, co to byl rok 1989 a jakým způsobem se odehrával. To jsou všechno věci, které by mladí lidé měli vědět. Dá se to dělat více způsoby. Za prvé, nespoléhat se na to, že na konci budete mít něco v osnovách, ale v rámci těch 4-8 let, jde o to, jak dlouho ten člověk chodí na střední školu, se věnovat i nějakým projektům, které jsou průřezové, které dávají těm lidem například v době důležitých výročí informaci o tom, co se v ten daný den, rok, měsíc stalo, ale hlavně, a to je to systémové řešení, v současné době se připravují nové rámcové vzdělávací programy a ty mají vypadat jinak, mají být mnohem méně zaměřeny na memorování věcí, to znamená na to, co si člověk musí pamatovat, že doteď umíme jmenovat řadu bitev, ale když se zeptáme, co ta bitva znamenala a kdo tam proti sobě stál a k čemu ta bitva vedla, tak tu souvislost už úplně vysvětlit neumíme. Stejně tak jsem se já jako člověk, který není nadán, na rozdíl od pana kolegy, který zmizel, co se týká přírodních věd, tak já jsem uměl napsat vzorec fotosyntézy, ale vysvětlit rozdíl mezi fotosyntézou a dýcháním vlastním dětem už jsem uměl o něco hůře. A ty nové rámcové vzdělávací programy mají být zaměřeny právě na mnohem větší praktičnost, chápání souvislostí, průřezovost a taky práci s informacemi, že jo? Abychom nevěřili úplně konspiracím a uměli si informace ověřovat. To je strašně důležitá dovednost, kterou naše škola úplně nedává. A i ta výuka dějepisu je tam koncipována jinak. To znamená, že se to bude učit v blocích, ne třeba vždycky chronologicky, tak, aby na to 20. století, třeba i napříč předměty, bylo více času. To je jediná cesta, jak to udělat. Žádné zázračné jiné řešení neexistuje. Ale když potom vidím anketu, stejně jako vy, kdy se 20-letých lidí někde na ulici ptají, kdy skončila druhá světová válka, co se stalo v roce 48 a co se stalo v roce 68 a ta odpověď padá buď žádná, anebo dost šílená, tak je mě z toho smutno asi stejně jako vám. Tady. Dobrý den, pane ministře. Já bych vám velmi chtěl poděkovat, že se to dneska mohlo uskutečnit, protože ve světle minulých
událostí z minulého týdne, kdy prosákly na veřejnost informace, že krajská ředitelství policejních stanic dostávají noty, že by měly více postihovat ideologické zločiny typu, když někdo něco špatně napíše, dostane 5 let natvrdo, kdežto oproti trestným násilným činům se většinou dostávají podmínky. A na základě tady těchto informací bych si dovolil tady z určitě všem známého románu pana George Orwella odcitovat drobnou. Válka je mír, svoboda je otroctví, nevědomost je síla. Chtěl jsem se prosím zeptat pana George Orwella, berete jako námět a zároveň inspiraci? Tak to je dobrá shoda okolností. Já jsem zrovna včera si třídil knihovnou u sebe v pracovně a tuhle knížku tam mám vystavenou vedle těch titulů, které mě v životě ovlivnily nejvíc. A ve svém životě postupuju a chci dělat všechno pro to, aby taková absurdita, která je dána totalitou, zvrhlým totalitním myšlením, která je dána tím, že se potlačují osobnostní práva jedince, tak aby už nikdy nenastala, aby se nevracela a aby v téhle zemi zůstala svoboda a demokracie zachována. To je to, čím jsem veden. A to, co vy jste říkal, pozor, nemáte pravdu v jedné věci a na tohle jsem docela alergický. Policie České republiky neuděluje v téhle zemi žádné tresty. Kdo má podmínku, kdo si jde sednout do vězení, kdo je osvobozen, to zaplať pámbu nedělá ani ministr vnitra, ani policie České republiky, ale dělají to svobodné soudy a takhle to být musí. A pokud v téhle chvíli mluvíte o tom, že tady má být něco postihováno, ne, tady jde o to, že pokud je informace, která třeba vyzývá i na sociální síti k násilí proti jednotlivci nebo nějaké skupině obyvatel, tak to je a bude trestným činem, ať to člověk řekne online, anebo to řekne ve fyzickém prostoru, protože si nemůžeme zvykat na život, kdy v online prostoru můžeme říci cokoliv, třeba si vymyslet, a já uvedu konkrétní příklad, třeba si vymyslet věc, že tamhle někde Ukrajinci někoho znásilnili a zavraždili. A to se stalo. To beru příklad, který se stal. Na základě této informace, která se objevila na onlineu, se reálně konaly demonstrace, které vedly k tomu, že pod okny různých ubytoven se házely kameny, křičelo se, vedlo to k jednoznačné agresi. A ta informace byla lživá. Ta informace byla šířením poplašné zprávy, šířením jednoznačné lži a pokud se něco takového stane, určitě, ať to policie řeší, ale v žádném případě, a to zdůrazňuji, v žádném případě ne na úkor toho, aby se řešila trestná činnost násilného charakteru. Ta samozřejmě musí být řešena, patří k tomu, co policie dělá. Já jsem se díval na vyškovské statistiky a zaplať pámbu, vy máte od roku 2022 setrvalý pokles kriminality ve Vyškově, takže tady ta policie asi pracuje dobře. Žádná přednost, pan byl před váma. Tady. Dobrý den, jsem Kočí Jindřich. Zeptal bych se na jednu věc, která má možná souvislost s tím předchozím, to znamená s našimi dějinami. 70 let jsme se učili, že Šuchevič a Bandera jsou váleční zločinci. Chtěl bych se zeptat, zda pro vás a pro ministerstvo vnitra jsou stále válečními zločinci. To je a druhou podotázku bych měl. V parlamentu jste odmítl vy osobně mimo ostatní odsoudit aderaci nacismu v kanadském parlamentu. Proto bych se zeptal, jestli to znamená, že v této republice už není adorace nacismu trestným činem. Děkuji. Adorace veškerých hnutí vedoucích k potlačení lidských práv samozřejmě v České republice trestným činem je a já vám na první část té otázky odpovím úplně jednoduše. Vy tady děláte historický exkurs k Banderovi, to je určitě možnost a bavit se o tom dlouze, co tenhle člověk v dějinách znamenal, jaká negativa přinesl, o kterých vy tady hovoříte a podobně. Ale já se teď přeci bavím o něčem úplně jiném.
Já se bavím o tom, že tady je jeden živý válečný zločinec, který doufám skončí v Hágu, a ten se jmenuje Vladimír Putin. A kvůli tomu... A takhle se k té situaci staví česká vláda. Česká vláda není kolegiem historiků, historiografů, česká vláda je politickým tělesem, které v téhle chvíli jednoznačně se staví na stranu Ukrajiny jako oběti. To znamená toho, kdo byl napaden válečným agresorem. A tím válečným agresorem prostě je Putin a v současné době je to Rusko. Na otázku já osobně se dívám na historické věci v kontextu a samozřejmě, že Bandera nebyl jenom pozitivní postavou a to jsem rozhodně nikdy neřekl. A o nějakém kanadském parlamentu, já vůbec nevím, o čem mluvíte, vůbec nevím, o jaké rezoluci v kanadském parlamentu se bavíte. A pokud... A já vůbec nevím, já nelžu a já opravdu nevím, co se stalo v kanadském parlamentu a na co dal pan Foldyna návrh. Tak pán tady líčí, že Zelenský tam měl fašistu a podobně, takže my se tady dostáváme... Já si skutečně myslím, že vyjadřovat se k tomu, co se děje v jiných parlamentech někde na světě, opravdu není to, co má český parlament dělat, ale pojďme k odsouzení nacismu a fašismu. Ano, veškeré fašisty a fašizující tendence, třeba poukazování toho, že nějaký národ, nějaká národnostní menšina je méně cenná, že má být krácena na svých právech a podobně, to vždycky odsuzovat budu, protože nacismus a fašismus je něco, co je odporné, co stálo náš národ mnoho mrtvých. Já jsem opakovaně na těchto debatách říkal, že můj děda proseděl 4 roky v koncentračním táboře. Já vím, co to byl německý nacismus, já vím, co to znamenalo a jaké neštěstí to přineslo. A to jsou ideologie, jejichž propagace je u nás zakázána, musí být zakázána a je to zcela správně. Ale vaše propojování odsouzení nacismu a fašismu u nás v České republice s tím, co se děje na Ukrajině, no já bych odpověděl na jednu věc. Ukrajina, a vy říkáte fašistický režim, je tam demokraticky zvolené zastoupení na Ukrajině v téhle... Není to demokraticky zvolený prezident? To je zvláštní. To je zvláštní. Jsou tam nějakým způsobem perzekuovány lidé na svých občanských právech v současné době? Ano. Ne, já vám odpovídám, že to byla komplikovaná osobnost a v dějinách se ano, ne, mnohokrát odpovídat nedá. Já říkám, že to byl člověk, kterého rozhodně nevelebím, ke kterému já žádný pozitivní vztah nemám, ale znovu říkám, nespojuju to se současným ukrajinským režimem. Ten režim je režimem oběti a ten, kdo je agresor, je jednoznačně Rusko. Teďka nemáte, opravdu, já se moc omlouvám, teďka už nemáte mikrofon. Támhle už vás neslyší vzadu a už na mě mávají, že vás v téhle chvíli už nikdo neslyší. Prosím vás, no, máme tady nějaké pořadí a támhle už se hlásí další lidé. Já jsem odpověděl zcela jasně. Ano, odpověděl jsem zcela jasně. Odpověděl. Já jsem odpověděl zcela jednoznačně a to, že ano, a historická fakta se nejdou omezit na otázky ano, ne. Za Banderou stojí mnoho špatného a proto se k němu nikdo... Poslouchejte mě. Ne, já jsem nikdy... Vážený pane, já jsem nikdy nechtěl ani v dějepise odpovědi ano, ne. Já jsem chtěl, aby lidé chápali souvislosti, které jsou složitější a v historii se rozhodně nedají vejít do odpovědi ano, ne. Já nevidím mikrofon. Jo, tamhle. Dobrý den.
Já bych se rád zeptal, jestli pane ministře víte, co je to společnost RAD Corporation. Teď z hlavy nevím, přiznávám. Takhle podle Wikipedie je to americký neziskový globální politický think tank, výzkumný ústav a poradenská firma veřejného sektoru. A tenhle ten ústav vymyslel způsob, jak zachránit americký dolar. Je to uniklý dokument, je to asi 2 roky starý, je to pro americkou vládu, o přípravě války na Ukrajině s cílem zničit ekonomiku Německa tím, že Rusko bude vyprovokováno na to k invazi na Ukrajinu, i hned poté půjde uvalit na Rusko sankce, které jsou již připraveny, píše se v dokumentu, a bez ruského plynu se německá ekonomika zroutí a s ní celá EU, což pomůže americké ekonomice, dolaru a odlivu kapitálu z Evropy do USA. Znovu, nikdy jsem o tom neslyšel, nikdy jsem ten dokument nečetl, neznám tu společnost jako takovou a myslím si, že na webu, Wikipedii a všude možně si můžeme najít mnoho zajímavých věcí, ale nikdy jsem to neslyšel, tak vám to asi neokomentuju. Přijde mně to jako dost nesmyslná teorie. Ale běží to přesně podle tyhle šablony. Můžu ještě pokračovat, jestli chcete. Každopádně moje otázka je, pokud nás ženete do války s tím vaším způsobem vládnutí, jak tenhle národ připravujete na válku? Ale to je přeci stále totéž, o čem se tady bavíme. Já bych opravdu chtěl žít v zemi, která je bezpečná. Já bych opravdu chtěl žít v Evropě a ve světě, který je bezpečný, ale ta situace teďka taková není. A mě fascinuje v těch vašich úvahách, že tím viníkem toho, kdo tady někoho žene do války, je snad česká vláda, Evropská unie nebo kdokoliv další. Je to nesmysl přeci tím, kdo nás nahnal do téhle situace, v které teď v Evropě jsme, je přeci Rusko. Jak o tom můžeme diskutovat? Kdo zahájil agresi? Je to Rusko. Já skutečně nevím, jakým způsobem můžeme překrucovat ta fakta, která tady jsou, a jak se připravujeme na válku. No já doufám, že žádná válka nebude. Ale víte, v jaký situaci žádná válka nebude? Ve chvíli, kdy někomu neprojde to, že si rozhodne obsadit jiný stát, vzít mu nějaké území a my mu to jako celý svět odpustíme. Tak v téhle té chvíli, když se budeme bránit i jako společenství svobodných států a ta naše reakce bude jasná a jednoznačná, no tak v té chvíli děláme všechno pro to, aby ta válka tady nebyla. Pokud umožníme agresorům, aby si brali, co jenom oni chtějí, a nijak jsme na to nereagovali, no tak v té chvíli se ocitáme opravdu ve slepé ulice a Česká republika bohužel musí přidávat i náklady na zbrojení. V současné době dosahujeme 2% HDP, poprvé s tím přišla naše vláda. Já žádnou radost nemám z toho, že ten svět je takový. Já bych mnohem radši dával větší objemy finančních prostředků třeba do vzdělávání a vzdělávací soustavy, což je konec konců i program našeho hnutí. Ale ta situace je jiná. Ten pán není mluvčí, ten pán rozdává mikrofony. Ne, to mám pocit, že i ze spektra mluvčích je evidentně vidět, že to domluvené nemáme. Tak, pokračujeme. Dobrý den, pane Rakušan, dobrý den ve spolek. Já jsem Viktor Slepecký a rád bych něco řekl, když to moc neumím. Já když jsem sem šel, tak jsem byl pevně rozhodnutý vám to tady pěkně spočítat, za ty, jak jste nám tady zaprodali tu republiku a že ty vaše pravdoláskoství a ty řeči furt dokola, že už toho máme plný zuby tady a že těch 35 let, prostě co to tady opakuju, Havé od Havla až přes Fialu a Rakušana, že to teda skutečně jako vám tady trochu jako osladím, ale a ještě když jsem vcházel do těch dveří, tak jsem byl teda pevně
pevně, opravdu pevně přesvědčený, že do toho půjdu. Ale přiznám se, že tady, když jsem se odsnutoval tady mezi tolika lidma, tak jsem byl překvapený prostě tou návštěvou a byl jsem hlavně překvapený tím, že vy tady, já jsem nečekal, že vy skutečně tady všechno prostě budete na rovinu takhle jako reagovat a že teda budete skutečně ten Rakušan, kterýho já neznám, že já jsem vás vidím samozřejmě poprvně, takže já vůbec nevím. Já bych i tady přední lavice poprosil, abyste se chovali slušně a nechali pána domů. Mně se to trochu vyjasnilo v současné době, protože já se vám přiznám, že já jsem byl před revolucí kovaný komunista a teď jsem vždycky volal ano, ale myslím si, že po tom, co jsem tady slyšel, teď trochu změním barvu a přiznám se, že já jsem byl vždycky prostě frustrovaný z těch svých jako neúspěchů a z těch snů, který jsem měl a já jsem prostě chtěl vždycky mít Mercedes a ten 89. rok mi hrozně navnadil a já jsem prostě opravdu frustrovaný z toho všeho a teď myslím, že prostě chtěl jsem barák a chtěl jsem zahrádku a prostě takovýhle věci. A teď prostě nic z toho nemám a prostě jezdím MHD a prostě mě to štve, že... Prosím, nechte pána domluvit. No a já jsem prostě tu frustraci měl vždycky prostě otočenou na politiky, ale teď jako vidím, že... Ne, na politiky, já jsem prostě měl vždycky, já vždycky ty prostě měl, teď když to vidím a poslouchám to tady, některé věci, které tady jako jsem slyšel, tak prostě najednou vidím, že možná ta Evropská unie prostě není tak špatná a prostě i to euro možná a nevím, no, prostě trochu mi to začíná docházet, no a já jsem prostě byl vždycky v práci třeba i v rodině považovaný za takzvaného dezoláta a musím říct teda, že jsem rád, že tady teda veřejně teď můžu prohlásit, že se ze mě stane opravdu jako po tom, co tady poslouchám, demokrat a že prostě všechno změním a myslím si, že i vy ostatní byste se měli zamyslet nad tím, co říkáte a že prostě byste to taky měli změnit nějakým způsobem, protože já už opravdu po dnešku teda žádnej rozhodně ne teda už Babiš ani prostě Reichl, ale po dnešku Fiala a Rakušan. A... A já se omlouvám, já už se dostávám k té otázce, která je teda trochu jako... která je trochu asi odvážná, ale ona mi manželka asi doma zabije teda, ale myslíte si, že by jsem vám mohl podat ruku? Určitě jo. Tak, tady pánové v přední řadě už píší novou kapitolu knihy Vladislava Špačka o slušném vychování a teď si přeji mikrofon, prosím pěkně. Pane Rakušane, jsem váš ohromný obdivovatel. Máte úžasnou kariéru, učitel, starosta, ministr. Když jste nedokázal jednoznačně odsoudit banderismus, fašismus a nacismus, který je v celé naší historii, mám pro vás jeden krásný označek. Není to tak dávno, kdy jsme slavili 75. výročí boje proti banderovcům v Československu. Tenhle označek dělají lidi, kteří jsou pozůstalí tohodle vražedného systému, který se valil skrz východní Evropu na západ. Takže pokud vy nejste fašista, nejste nacista, tak věřím, že tenhle označek nehodíte do koše, ale že si ho budete hrdě nosit na hrudi.
To je pro vás. Já to je první. První dárek. Jo? Tak, dobře. A je tam napsáno, že je to proti... Vy jste předtím tady volal na pána otázku. Tak ne, otázku. To jsem nebyl. To jste byl vy, ne, tak to byl soused asi. Dobře, prosím. Tak, druhý dotaz a druhý dárek, jelikož vy jste skutečně sympaťák a roztomilej chlap. Děkuju. Sportovec, klobouk dolů. Pro vás je tenhle člověk, který je na tomhle náramku, dělají to děti na Donbasu, dělají to děti v Doněcku a pro vás tenhle člověk, který je tady napsán, je válečný zločinec. Já hrozně špatně vidím na blízko, tak kdybyste mě to přečekl, kdo tam je, děkuju. Tenhle člověk, který je tam napsán, je pro vás válečný zločinec, ale pro ty děti, které tam umírají a posílá to celá vláda, vy o tom hlasujete. Takže celá pětikolka je zodpovědná za ty děti, který tam tenhle náš režim vraždí. A ptali se, ty děti se ptali, dělali tyhle náramky. Co pak je to za vojáka? Kdo je takový hrdina v České republice, že dokáže státníka, ne politika, hodit do pytle na mrtvoli? Když vám to lidi vrátí, tak se vám to nelíbí. Ne, tak tady bych udělal, a můžu reagovat. Tak tohle určitě nosit nebudu. Takže to já tady to nechám. Názor. To si, no, je to můj názor, takže já tady to nechám. A jestli je tam to jméno... Oba dva necháte tady. Já tady nechám ten náramek, tam to si prohlídnu, já blbě vidím nablízko, ale rozhodně si na rukou opravdu nebudu nosit náramek masovýho vraha. To ne, to bych opravdu nechtěl. Je to o děti z Donbasu, které vraždí naše vláda. A já jsem... Naše zbraně. Dvě poznámky k tomu, co jste říkal. Já jsem na Ukrajině byl teď, kdy to bylo v pátek, měl jsem tam jednání s ukrajinským ministrem vnitra. Bylo to ve Lvově a teďka jedete tím Lvovem. Jedete po té ulici a v tom Lvově vidíte skoro samý ženský na ulici. Sotva potkat mladýho chlapa. Potom jsem tam byl položit věnec na hřbitově, který vznikl nově, jenom ve Lvově, který je v části, kde aktivní fronta není. V této chvíli leží nějakých 1000 mladých chlapů, na druhé straně je chodník a předejvají to buldozerem dál a dál a dál, protože chystají nový a nový hroby pro ty, který tenhle ten masový vrah jménem Putin prostě na té frontě vraždí, zabíjí. A tyhle kluci, který na té frontě jsou, si určitě zasloužejí mít zbraně, s kterýma se proti tomuhle vrahovi a masovému zločincovi mohou bránit. A tohle Česká republika dělá a podporuje. Ano, to já přiznávám. Takže pane Rakušané, mám poslední dotaz. Potom už nebudu zdržovat. Jak jste to myslel na té debatě s Ukrajincem, že uděláte všechno pro to, všechno, abyste zachránil Ukrajinu, aby vyhráli válku? Rozumím tomu správně, že zlikvidujete všechny Ukrajince, že je naženete do masomlínku, pak budou profesionální vojáci a pak budou lidi, kteří budou tady verbovat, tak jak se to verbuje na Ukrajině. Nejsem proti ukrajinské, nejsem, ale jsem proti nacismu. Tak... Jak jsem to myslel? Úplně jednoduše, tak jak jsem to řekl, že Česká republika musí podporovat Ukrajinu, aby se byla schopná bránit, že Česká republika musí Ukrajinu podporovat, musí podporovat ekonomicky, musí podporovat strukturálně, musí podporovat zbraněmi, musí být zemí, která je na té správné straně barikády. A ano, naše vláda v tomhle má úplně jasno. A my říkáme, že stojíme proti absolutně bezprecedentní ruské agresi, která právě tu Evropu, tu relativně klidnou Evropu dostala do stádia, v kterém opravdu od konce druhé světové války nebyla. A ještě dvě poznámky vám řeknu. No, já jsem vůbec neprotestoval a neposouvejte to dál a najděte si moje výroky. Kde si se skutečně objevila fotka toho, že mě někdo dal do vaku na mrtvoli? Ta se objevila. A moje první reakce byla úplně jednoduchá. Mně, ať si tam každý dává, jak chce, protože co jsem někomu, byť nějakou karikaturou, udělal já, tak musím sám také snést. To byla moje reakce. Dovětek byl ovšem ten, pokud je tam napsáno, Vít Rakušan s celou svou rodinou,
tak to už je něco, co je pro mě za červenou linií. A vždycky, když kdokoliv, vy, někdo, kdo mě vyvěsí a podobně, bude vyhrožovat mé rodině, mým třem dětem, mé ženě, tak v té chvíli se já budu bránit. A považuji to za absolutně normální věc. Takže podle mě není známka slušného vychování, když jste věřící člověk, dávat lidi do pytle na mrtvoli. Je to pod vaší úroveň. Já se vám doteď fandil, ale tímhle tím způsobem, když budete dále pokračovat, tak máte o jedného fanouška míň. Já jsem tuhle věc tehdy udělal a už jsem se k tomu vyjadřoval opakovaně. Ta byla poplatná té době, kdy byla, kdy prostě začala bezprecedentní agrese. Nedělal bych to v normální chvíli, je určitě k diskuzi, měl to, byl ten symbol silný, nebyl silný a podobně. Komu? Vladimíru Putinovi? Ne, tomu se určitě omlouvat nebudu. A já jsem jednoznačně řekl ano, že umístění na budovu ministerstva vnitra, to je věc, která je k diskuzi, ale samotné vyvěšení toho symbolu jako takového po začátku války, kde umírali lidé a kde prostě Putina považuji za vraha, a to je můj osobní názor a můžeme o něm diskutovat, tak ten symbol jako takový byl vypovídající a odpovídající té dané chvíli. Začátku války, tady začala válka, několik set kilometrů od našich hranic. A ta válka začala tím, že na Českou republiku, že na Ukrajinu zaútočil bezprecedentně Putin. Takže děkuji vám za vaše odpovědi a želám vám hodně štěstí na ukrajinské frontě. Vy jako hlavní bojevůdce, hurá na ně, hurá na Rusa. Já moc doufám, že pokud pomůžeme Ukrajině, tak žádná válka tady u nás nebude. Dobrý den, pane Rakušane. Teď se dostal mikrofon ke mně. Pro vás, který mě neznáte, moje jméno je Ladislav Vrábel. A to, co je pro mě typický, že nemám rád lež. Vy jste, pane Rakušane, teďkon mluvil o tom, že jste vyvěsil ten pytel s prezidentem Putinem. Stejně tak jako oslovuju vás, pane ministře, tak taky oslovuju pana Putina, nebo mluvím o něm jako o panu prezidentovi, jako reakci na demonstraci, kterou jsem uspořádal v Praze na Václavském náměstí. A to, že jste tam pověsil ten pytel, byl váš vzkaz den předem, který jste pronesl v televizi, jako vzkaz demonstrantům, jenom abychom s to upřesnili. To nebylo přesně po tom, co Rusové přišli na Ukrajinu. To je první věc. Druhá věc, když jste mluvil o tom, že se vás dotýká, když někdo zatahuje do osobních věcí rodinu, tak bych vám rád řekl, že mě se to dotýká také. Vy jste moji manželku, vy jako ministr vnitra, na 8stránkovém dopisu prohlásil za bezpečnostní ohrožení České republiky a když se vás ona ptala, proč je bezpečnostním ohrožením České republiky, tak jste jí odmítl odpovědět s tím, že kdybyste jí vysvětlil, proč je moje manželka bezpečnostním ohrožením pro Českou republiku, že byste tím ohrozil bezpečnost České republiky. Taková trošku kafkovina. Takže to jenom, aby jsme si vysvětlili, rozumím tomu, že mě nemusíte mít rád, protože dělám demonstrace proti vaší vládě, ale netahejte do toho moji manželku, je to opravdu neetický, je to nefér. Moje manželka díky tomu teďko nemůže žít v České republice. Ale to není ještě můj dotaz. No, já bych to okomentoval, protože pokud vy tady vystupujete, pane Vrábele, samozřejmě na to máte právo jako kdokoliv jiný. Vidíte, i pan Vrábel dostal mikrofon, takže to nebylo tak, že jsme tady slyšeli pořvávání o tom, že je to dohodnuté. Tak vidíte, že mikrofon dostane opravdu každý. Já bych potom na vás, když mi to dovolíte, na konci vaší otázky, se vás taky dovolil na něco zeptat. Můžu potom? Děkuju, skvělý. Tak pokračujte. Tak, potom, co jste říkal ohledně ruská agrese, respektuju, že na to máte tenhle ten názor. Každý může mít nějaký názor, trochu mě to u vás překvapuje, vy jste historik, nebo myslím, že jste učil dějepis, nebo něco takového máte vystudovaný. Já vždycky říkám, že je rozdíl mezi historikem a učitelem dějepisu. Ano, historii jsem vystudoval, historikem jsem nikdy nebyl, vyučoval jsem na gymnáziu dějepis. Ano. Překvapuje mě, že nevíte, překvapuje mě, že nevíte, co se dělo na Ukrajině před rokem 2014 a že nevíte o tom, že na Ukrajině v roce 2014 proběhl násilný puč a svržení prezidenta a dosažení nového režimu fašistického pučem, ozbrojeným pučem. To mě překvapuje, protože vy říkáte, že to, že Rusové přišli na Ukrajinu, že to bylo nevyprovokované. Mě zase trochu překvapuje, že relativizujeme, že Krym, který podle veškerých mezinárodních dohod patří Ukrajině a v roce 2014 byl prostě zabrán Ruskem. A já, co já si myslím, a zase se neshodneme, já si myslím, že tehdy byla reakce mezinárodního společenství příliš vlažná a ty plody toho sklízíme bohužel teď.
Můžeme se tady samozřejmě přijít o mezinárodním právu. Nemá to cenu. A když už, tak bych se držel toho, o čem jste... Prosím? Můžete někdo, prosím vás... Nějaký pán na vás vyjadřuje názor. Já bych požádal, abychom nechali i pana Vrábela, abych byl stejný ke všem vystupujícím ano, domluvit. Děkuji pěkně. Pan Vrábel taky pokřikoval na ostatní, abych byl objektivní, ale prosím, mluvte. My máme samozřejmě, můžeme mít rozdílný názory na tu věc. A někdo vám váš názor nebere. Ale ta věc, která je důležitá pro Českou republiku. A tady, prosím vás, pěkně uvědomme si, to je to, co říkám celou dobu. My tady pořád hrajeme nějaký válečný fotbal. Buď to někdo fandí Rusku, nebo někdo fandí Ukrajině. Samozřejmě, že ten konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou každý může vnímat. Každý může, ano, my fandíme míru, přesně tam se chci dostat. Každý samozřejmě může podporovat jednu stranu nebo druhou a může fandit jedné straně nebo druhý. Ale to, co je důležité, je uvědomit si, že my jsme Česká republika. Nám přece do konfliktu na Donbase Ukrajinců a Rusů, to přece není náš problém. To je první věc. Můžete se posmívat, rozumím tomu, že to můžete vnímat jinak, ale můj názor je takovýhle. Prosím vás pěkně, pane Rakušane, nevím, kolik tady máte zaplacených lidí, ale nemohl byste poprosit, aby chvilku mlčeli? Pane Vrábele, na mých demonstracích to vypadá jinak, vy asi to máte zorganizovaný jinak, my je neplatíme, ale to tak jde, pokračujeme. Aha, výborně, protože jak jsme viděli v České televizi, tak pan Zelenský komentoval naší demonstraci, že je placená Ruskem a že ta demonstrace vaše byla spontánní, a pak jsme viděli, že tam byl placený kompars. No. Ta otázka přijde za chviličku, tohle to je debata. Jestli o tom nevíte, tak tohle je debata. A debata je o tom, že si dva lidi povídají. Takže jestli... Okay. Tak pane Vrábele, dobře, vidíte tohle... Urychlím to. Máte tady spoustu příležitostí. Tohle já od vašich příznivců zažívám na každý debatě taky, ale přesto nechme pana Vrábela domluvit. Děkuju. Děkuju moc. Byl bych rád, kdybyste přišel na naší demonstraci taky. My jsme vás vždycky zvali. Takže chraň samozřejmě pánbu, vás... pane Vrábele, chraň pánbu. Máme pohybu. Stále tady nejsou povinné manifestace. Škoda, že do průvodu jsme domluvit ani vy, pane ministře. Povídejte. Já čekám na tu otázku. Ano, škoda, že mě nenecháte domluvit ani vy. Chtěl bych vás pozvat na jednu demonstraci. Vy budete pořádat v Praze malý summit NATO. Přijedou váleční štváči, Antony Blinken, pokud vím taky, Bill Clinton má přijet. A my přesně v tuhle chvíli chceme udělat na Václavském náměstí velkou mezinárodní demonstraci za mír. Protože, a už jsme to tady slyšeli, protože my jsme pro mír. My jsme pro mír a chtěl bych vás na ní pozvat, budu tam z vás spoustu lidí. A otázku, vy pořád chcete slyšet otázku. Vy, pane Rakušane, prosím vás pěkně, vy jste historik, nebo studoval jste historii, tak se vás chci jenom zeptat. Vy už jste to tady naznačil, že by se nemělo rozdělovat na základě národnosti, jestli je někdo Němec, nebo Rakušan, nebo Čech, ale vy rozdělujete na základě toho, jestli je někdo Rus. Vy odsuzujete Rusy. A to je podle mě nacismus. A chci se vás zeptat, víte, jak dopadli... Mohl byste mě definovat nacismus? Samozřejmě můžu vám definovat nacismus. Jasně. Podívejte se, všechny národy jsou si rovní. Všichni se rodíme jako svobodní lidi. A když vy potom zakazujete třeba někomu, aby se choval ve společnosti stejně jako ostatní národy, jenom na základě toho, že má určitou národnost, tak to je pro mě nacismus. A jestli chcete vraždit, jestli chcete válčit s nějakým národem, jenom proto, že to je nějaký národ, tak je to u mě nacismus, pokud je to postavený na národnosti. Já pokud se podívám dopodrobná, zamyslím se na to v rychlosti, se bavíme na o tom, tuto že definici režim, nacismu, který jste řekl, tak to je Putin výběrový nacista. Nevím o tom, že by Putin byl výběrový nacista, ale vím o tom, že v českých médiích neustále čtu propagandu proti ruskou. Pořád čtu protiruskou propagandu. A z vašich úst slyším taky pořád protiruskou propagandu. Za mě tohle to je nacismus. A jednu otázku vám přece jenom položím. Víte, jak dopadli nacisté, když skončila druhá světová válka? Nebojíte se toho? Tak to byla zajímavá otázka. No já hlavně doufám, že po každém válečném konfliktu jsou potrestáni váleční zločinci. Což se týká... No tak proto doufám, že Putin skončí před soudem. To je ono, před tím mezinárodním. Tak, to já určitě doufám. Necháte prosím mě odpovědět na tuhle otázku. A pokud my se tady bavíme o tom, jakým způsobem ta válka má nebo nemá skončit,
no tak ta válka má skončit vítězstvím toho, kdo byl napaden, a má skončit tím, že Rusko opustí agresivně obsazené oblasti. A víte, co se mně líbí? Pokud se už bavíme o tom historickém exkurzu, tak jeden takový. Když si představíme takovou mnichovskou smlouvu, někdy se tomu říká mnichovská zrada a dohoda, a teď je tady takové to Československo a Chamberlain ještě předtím, než nastoupil bojovný Churchill, protože ten věděl, že se ze zlem musí bojovat, tak ten Chamberlain vystoupil v Londýně a takhle mával tím, že na základě téhleté mnichovské smlouvy, která odstoupila část našeho území, přiváží ten mír, to byl ten mírotvorce, až na to, že ten mír musel zbraněma vybojovat až Churchill. A to je ten rozdíl v našem pojetí. Já si myslím, že to, že jsme tehdy byli opuštění, v 30. letech opuštění takovými mírotvorci, jako byl Chamberlain, tak to je právě základ neštěstí, který Česká republika, potažmo Československo, zažila. Děkuju. Jsem rád, že můžu dostat tak ještě mikrofon. Pokud si dobře vzpomínám, taky jsem chodil do školy. Mír ve druhé světové válce vybojovala především Rudá armáda a při osvobozování padlo 18 milionů Sovětů. Ano, a v té Rudé armádě byli Ukrajinci. Ale tak teď si jenom řekněme, to ten váš příměr prostě nesedí. Ten pohled krátkozraký toho, co je nám do toho, co se děje, kolik, teďka ukážu neznalost zeměpisu, 500, 600 kilometrů od našich hranic, jak daleko od našich hranic je Ukrajina, a my se budeme tvářit, že se nás to netýká, no to je přeci úplně scestné. A pokud sem začali proudit davy těch, kteří utíkali z Ukrajiny sem před válkou, a byly to mámy s dětma, kteří sem prchali v té první fázi, tak já jsem byl absolutně pyšnej na lidi v téhle zemi, že, pane Vrábele, víc jak 70% z nich bylo nějakým způsobem ochotno a schopno těmhle lidem pomoct. Zaplať pánbůh, že jsme takovýhle národ, který v sobě ten morální kompas ve své většině má celkem jasně nastaven. Pane Rakušane, 4.3.2022 jsem jel autobusem na ukrajinské hranice a přivezl jsem 49 těch matek s dětma, protože mi jich bylo líto. Protože samozřejmě Ukrajinci jsou lidi stejně jako my a proto jsem jim pomohl a přivezl jsem je do Slovenské a České republiky. Takže rozumím tady tomu, ale to pořád ještě neznamená, že máme neustále posílat zbraně za desítky miliard do toho válečního konfliktu. Vy jste tam teďkon byl, viděl jsem video, stojíte tam na tom hřbitově a ukazujete, že jsou tam mrtví Ukrajinci. Víte, že tam umřelo přes 500 000 Ukrajinců? A vy tam koukáte na tu druhou stranu, že jsou tam jámy a vy říkáte, musíme posílat víc zbraní, aby tam neleželi další lidi. Copak to nechápete, že čím víc zbraní se tam pošle, tím víc lidí tam umře? Tak zaprvé ani to video necitujete přesně, ale na to jsem zvyklý, protože ten narrativ vaší debaty vždycky vypadá tak, že si něco vezmu, něco vytrhnu a o těch lidech, kteří vám náhodou netleskají, vy jste z těch vašich demošek na to zvyklej, tam jste velký boss na tom pódiu, velký šéfí, který tam má ten potlesk, lidi mu mávají bezvadný, já vám to hrozně přeju. Ale tohle je debata, pane Vrábele. A lidi mají právo říct i to, že s váma nesouhlasí. Dokonce mají právo na vás i pokřikovat, to je normální demokracie. A vy vždycky přijdete a to je váš typický modus operandi na všech debatách. Tyhle ty lidi, který mě náhodou netleskají panu Vrábelovi a všem ostatním, to je zaplacený komparz. Ale tam ty lidi, který mě tleskají, to jsou ti správní. Takže vy rozlišujete mezi kategorií lidí. Já ne. Já tady vidím sál lidí. Trošku jsem si myslel, že Vyškováci se budou ptát i na místní věci, že se budeme bavit i o jiných tématech, už se lidi na to hlásí. Ale prosím, vy tady na té debatě nikomu neříkejte, že je placený. Takhle my nepostupujeme, to možná děláte vy na svých demonstracích. Podle sebe soudím tebe. No ještě já už nebudu zdržovat, já si to s panem Vrábelem vyříkám potom, já jsem se chtěl zeptat, kam chodí všechny ty prachy, který mu lidi posílají, protože je to dost nejasný, ale nechme to až na potom. Tak, hlásí se další. Dobrý večer, pane Rakušane. Můžu? Slyšíme se? Jo. Ano. Jmenuji se Martin Krejčí, ale já bych chtěl jako odskočit teďko třeba k důchodové reformě. Ano.
Ne, myslím si, že Ukrajiny už tady bylo dost teďkom a pojďme se podívat teda na tuhle otázku. Myslíte si, že člověk dělnický, který je dělník, byť vyučen, nevyučen je jedno, může pracovat do 70 let? To je jedna otázka. A pak bych měl na vás jednu výzvu i na vaši vládu. Jestli byste byli schopni 12 měsíců vyžít buď z důchodu nebo z platu dělníka a manželky na mateřské. Bylo by to pěkný, kdybyste nám to ukázal, jak se to dělá. Tak, odpověď na tu vaši otázku. I proto v té důchodové reformě budou specifikovány náročné profese, u kterých bude bez toho, aby tam byly promítány nějaké sankce, umožněn předčasný odchod do důchodu. A pro vaši generaci, pro generaci 50+, která teď je, už se nebude ten věk žádným zásadním způsobem posouvat, ale samozřejmě pro tu mladší generaci, u které je i pravděpodobnější vyšší věk aktivního dožití, který se evidentně statisticky stále zvyšuje, aby ten systém byl udržitelný, to nutné bude. A nechte mě ještě říct jednu věc. Už v současné době, teď, z každé koruny, kterou tenhle stát vybere, v téhle době se dává 40 halířů na důchody. Budeme postupovat výš, dostaneme se někde k 50%. Vedle toho máme věci, které se platit musí, takzvané nutné mandatorní výdaje, sociální systém, školství, zdravotnictví, investice, policie, armáda, všechno tohle. Takže buď nechceme tuhle zemi zadlužovat, anebo ten systém musíme nastavit tak, aby byl udržitelný i v dlouhodobém horizontu. A přiznám se vám úplně otevřeně a bez mučení, já bych teď ve chvíli, kdy mám hypotéku, určitě s důchodem nevyžil. Ale v téhle chvíli já si na důchod také spořím, mám různé produkty, jakým způsobem se chci zabezpečit a nespoléhat přitom jenom na stát. A zároveň říkám, že v téhle chvíli poprvé za těch 30 let dosáhl průměrný důchod 50% průměrné mzdy v České republice. Takže ty důchody, my jsme tu valorizaci nezastavili. Ta valorizace se jenom zpomalila, aby ten systém byl udržitelný i pro ty lidi ze střední a mladší generace, které teď tady v sále vidíme. A to není vůle, zlovůle, to není pomsta na důchodcích, to není nenávist důchodcům, to není neúcta k lidem, kteří pro tenhle stát něco udělali. To je put sebezáchovy, aby tenhle stát mohl fungovat dobře i za 15-20 let. A v téhle chvíli já říkám, že jsou politici, kteří říkají, pojďme teď všechno udělat pro to, abychom dostali hlasy. My určitě hlasy za to, že zpomalíme valorizaci, tak těch moc nedostaneme, ale děláme to zodpovědně, aby tenhle stát mohl existovat a dávat základní funkce i za 20 let. Zatím já, co jsem poznal, tak zatím zodpovědně akorát zvyšujete daně soukromníkům a dalším institucím. Tak jako kde máme tu zodpovědnost? Vy no. Na jednu stranu zvedáte daně, na druhé straně nepomáháte mladým, ale budeme dělat důchodovou reformu. Pokud chceme mít nějaký na důchod, tak by těm mladým byste měli dát nějaké podmínky, aby se nám rodili takzvaně děti a někdo na ten důchod mohl vydělávat. Proč to mají odnést všechno Husákovi děti v uvozovkách? To jsem já mimochodem. No já taky. Tak proto se vás na tohle ptám, jestli ještě budu muset v 70 letech pracovat, abych se vlastně uživil. Ale vy jste mi nahrál, protože aby my, jako Husákovi děti, o kterých mluvíte, jako nejsilnější generace, nejsilnější desetiletí, který tady bylo, tak abychom přeci na ty důchody vůbec měli a ten stát nám je vůbec vyplácel, tak přeci musíme teď proto systémově něco udělat a nečekat, až v tom důchodovém věku budeme. To je přeci jako úplně logická nit, která tady vede. A co jsme udělali pro mladý? Zvýšení rodičáků z 300 na 350 tisíc. Jednorázový příspěvek na každé dítě v krizi, 5000, zjednodušení zkrácených úvazků pro matky, které jsou na mateřské, aby mohly se lépe vracet i v průběhu toho a mnohokrát chtějí na trh práce. Takže já si skutečně myslím, teďka nová koncepce dětských skupin a podobně, já si myslím, že těch věcí, které děláme proto, aby mladí lidé tady měli nějakou perspektivu, je hodně. A právě i to, aby mladí lidé měli perspektivu, tak i když to zní jako obrovský paradox, tak toho je součástí důchodová reforma. Dobře, to bylo asi ode mě vše zatím. Dobrý večer. Dobrý den.
Moje jméno Oldřich Hudec Vyškov. Mám dvě věci. Jenom okrajově, na to nechci odpověď nebo něco. Ještě jsem neslyšel od našeho žádného politika objektivní rozbor toho, proč to ten Putin udělal. To, na to nechci odpověď. A druhou věc, korespondenční volba. Přece nám tady nebude někdo říkat, kdo nám tady bude vládnout, kdo tady trvale nebydlí a žije trvale v zahraničí. Můžete se k tomu vyjádřit? Určitě. Takže s vaším souhlasem první otázku si případně necháme na diskuzi posléze, pokud na ní budete mít zájem, ale teďka už pojďme k dalším tématům. Druhá otázka, tady je jedna velká výjimka, teď vás poprosím o pozornost nebo nepochopení, fáma, desinterpretace ve veřejném prostoru. Ti lidé, kteří teď, pokud ten zákon projde, budou mít možnost volit korespondenčně, tak ti lidé už v téhle chvíli mají možnost volit. To znamená, že oni mohou v téhle chvíli, ti samí lidé, jít na zastupitelský úřad v některé cizí zemi a tam odvolit. My nezvyšujeme v téhle chvíli žádný voličský seznam. Ten je stále stejný. Ta korespondenční volba pouze zjednoduší způsob volby, provedení způsobu volby lidem, kteří v cizině žijí. A pokud je ta země rozlehlá, velká, příkladově říkáme Austrálii vždycky, kde zatím, aby mohli vykonat volební právo, třeba jedou 1000 kilometrů, tak jim to zjednodušujeme a ten svůj hlas odešlou na ambasádu, kde se připočítává k těm, které odevzdají lidé, kteří jdou fyzicky volit. Takže my neměníme rozsah lidí, kteří mohou volit v parlamentních volbách. Ten je stále stejný. Takže to byste říkal, že ty minulé, předminulé a všechny ostatní volby byly nelegitimní, protože mohli volit lidé, kteří mají naše občanství, to zdůrazňuji, žijí, pracují, studují v cizině a podobně. A já naopak říkám jednu věc. Pokud třeba příkladově vyrazí mladí studenti na velmi povedený projekt Evropské unie Erasmus nebo na kterýkoliv další, studují v cizině, tak já si skutečně myslím, že je v bytostním zájmu toho státu jim ukázat, že nás jejich názor zajímá, že o to, aby měli zájem o dění v České republice, stojíme, že my chceme, aby tihle lidé neměli pocit, když jsou v cizině, že už se do České republiky nebudou chtít třeba jednou vrátit. A umožnit těmhle lidem, kteří mají občanství České republiky a zrovna v České republice nežijí, volit v parlamentních, prezidentských volbách, evropských volbách, považuji za zcela přirozené. A znovu, oni už teď volit mohou, my se nebavíme o tom, kdo volit může, ale jakou formou může volit. Tak já nevím, jak to funguje v jednotlivých rodinách. Já jsem z rodiny, která byla demokratická, každý jsme si volili klidně někoho jiného a pak jsme spolu obědvali. Takže nějaké přemlouvání doma může fungovat i úplně klidně bez korespondenční volby. Jo, takže já jako opravdu nevím, co je tohle za argument. Dobrý večer, pane ministře. Já budu mít dvě otázky s dovolením, ale budou krátké. Jedna otázka směřuje ke školství. To jsme už tady v nějaké otázce předtím lehce nakousli. Je to priorita hnutí STAN, je to i, jak bývá deklarováno mnohokrát, prioritou vlády, přesto v posledních měsících tady už minimálně dvakrát vidíme velké problémy s financováním školství. Mě by zajímalo, jak vy, hnutí STAN, k tomuto problému přistupujete, jak jej budete řešit, to je ta první otázka, protože nemyslím si, že jenom my mladí, ale že všichni vnímáme tu zásadní důležitost vzdělávání. A ta druhá otázka směřuje k těm posledním dvěma letům vlády, kdy vnímám, že dosažení kompromisu v pětikoalici může být velmi náročné. Prostě vaše představa může být nějaká o tom, co se udělat má a potom výsledek může být jiný. Jestli byste byl schopen, ochoten vypíchnout nějaké třeba tři věci, tři oblasti, ve kterých z poslední dva roky se hnutí STAN jako nepodařilo prosadit to, co
to, co chtělo, nebo respektive, co by udělalo jinak, než jaký byl ten vládní výsledek, to je vše. Děkuju moc krát. Jo, děkuju za otázku. Odpovím velmi konkrétně na obě dvě části té otázky, jenom krátký obecný úvod. Samozřejmě, že v té pětikoalici jako takové není jednoduché se na všem dohodnout. Je to pět různých stran, pět různých hnutí. Já si jenom myslím, že ukázat i veřejnosti, že ne na všechno máme stejný názor, že jsou tam různé strany a různá hnutí, že se díváme rozdílně příkladově na to zmíněné euro, které tady je, tak naopak tomu voliči, který si chce nějakou z těch stran pětikoalice vybrat, to dává celkem svobodnou a legitimní volbu. Takže ta moje výzva, kterou já jsem poslal do éteru i v rámci té pětikoalice, neměla být ta, že ji bourám. Já rozhodně nevidím žádnou alternativu v současné politické konstelaci k tomu, aby tady pětikoalice vládla. Pokud se podívám na současnou opozici, já považuji ten její postup mnohdy za destruktivní a prostě chci, aby tady ve velmi podobné sestavě nebo stejné sestavě ta vláda pokračovala i v dalších čtyřech letech. Bude záležet na voličích a to je absolutně správně. Ať to záleží na voličích, vidím tady úsměšky v sále, to je právě to, proč máte jít k volbám a volit si, koho vy uznáte za vhodné. To je to kouzlo demokracie, že tady nemusíme mít na sebe úšklepky a ten svůj hlas a vůli můžeme projevit u těch svobodných voleb. Zaplať pánbu za to, stále ještě můžeme. Pouze chci říct, že ty kompromisy asi v těch posledních dvou letech budou těžší, budou samozřejmě volby, budeme se zásadněji profilovat, ale já jednoznačně chci, abychom dovládli, abychom zvládli najít v tom případě pokud, tak takové dohody, které prostě nebudou budit, řekněme, ne úplně dobrou náladu v každé z těch stran. To znamená ne takové kompromisy, které budou nesrozumitelné. A pokud, tak ten kompromis musí být vysvětlený a srozumitelný. A v tom jsme asi měli být o něco lepší. Co se týče školství, tak my dlouhodobě opravdu chceme, aby 5% HDP směřovalo do vzdělávání. Je to něco, co mají země, které mají mít budoucnost dělat. V době velkých vládních úspor se teď válčí opravdu doslova do písmene o každou korunu a už minulý týden jsme měli velké jednání o rozpočtu, kde jsme si dávali nějaké vládní priority. Dopředu říkám, že ty nároky jednotlivých rezortů jsou v desítkách miliard a ty se určitě nenaplní. Ale já věřím tomu a to je jedna z těch priorit i pro ty dva roky pro nás, pro hnutí STAN. Chceme, aby do školství finanční prostředky šly za prvé, aby se bezproblémově zajistil chod a za druhé, aby tady byl i nějaký investiční rozvoj a za třetí, což nesouvisí s penězi, abychom opravdu představili ty nové rámcové vzdělávací plány, což já považuji za snad stejně důležitou věc, jako je financování škol jako takových. Další věci, které tady jsou a tady budu mluvit za svůj rezort, je to určitě krizová připravenost. Máme novou krizovou legislativu, kterou předkládáme a to je věc velmi důležitá, posouvá nejrůzněji kompetence a ukazuje se, že ty krize nás tady potkávaly poměrně často v té době. Chci, abychom jako vláda dotáhli důchodovou reformu, byť je to z dílny pana ministra Jurečky, my ho určitě podporujeme v tom, diskutujeme o parametrech, ale určitě podporujeme, aby se to dotáhlo, protože do toho žádná vláda před námi trochu srabácky nešla a byl bych moc rád, aby i výsledky zrovna pro vás, pro mladé v oblasti digitalizace byly vidět. To znamená, máme spoustu věcí teď už docela úspěšně rozjetých a já doufám, že i ty výsledky jako takové tady budou vidět inspiraci a dobrou praxi máme. A jedna konečná úvaha. Já jsem si jenom jist jednou věcí. My se můžeme o některých věcech v téhle vládě hádat, ale s námi si můžete být jistí, a to až do konce volebního období, že naše zahraničně politické směřování a jistotu o tom, kam Česká republika patří, nezměníme. A já si fakt myslím, že v téhle době je to zásadní hodnota a zásadní věc pro rozhodování voličů. Dobrý den, pane Rakušane. Dobrý den, dámy a pánové. Chtěl bych tím tady mluvit za město Vyškov.
Chci sdělit své znepokojení, že místo toho, aby tady podávali otázky obyvatele Vyškova a okolí, tak tu máme paní Peterkovou. Já ovšem velmi oceňuji, že jste vážila tak dalekou cestu, ale vadí mi, že tady otravujete a obíráte nás o čas. Prosím o potlesk. Měla jste jich víc, ale to teďka nechme stranou, ano? Chtěl bych jen říct, že obíráte nás o čas. O náš čas tady našich obyvatel města Vyškova. Prosím vás, neskáčejte mi do řeči. Ano, prosím vás. Oni vás úplně neslyší na mikrofon, já bych nechal mladého pána domluvit a on se určitě k otázce dostane. Chtěli byste otázku? Dobře, dobrá tedy. Chci se ta zeptat, jestli byste byli tak hodní a obyvatelé města Vyškova, aby se postavili. Postavte se, obyvatelé Vyškova. Tohle není segregace, ale chci jenom upozornit, že pan Rakušan vážil tu cestu, aby si vyslechl obyvatele Vyškova. Už si můžete sednout, děkuju. To je ještě ten návyk, když jsem učil, sedněte si. Tyto lidé obíráte o čas, protože oni sem přišli, aby se ptali na otázky a místo toho pan Rakušan ztrácí čas s vámi, se zbytečnými lidmi, kteří si nezaslouží ani kapku slova. Tak. Další otázku. Prosím vás, buďte ticha! Otázku už jsem měl. Chtěl bych se zeptat dále. Jo, a vy taky půjdete, nebojte. Chtěl bych se zeptat, můžete mě prosím vás nechat mluvit? Čekal jsem tady skoro 2,5 hodiny. Chtěl bych se teda zeptat, jak teda tady už panovalo ty konverzace ohledně Ukrajiny. Chtěl bych se vás zeptat, zmiňoval jste, že máte rodinu a 3 děti, pokud se nemýlím. Ano. Chtěl bych se zeptat teda, pakliže by válka došla až sem, do českého území, může se to stát, je to reálný scénář. Doufejme, že se tak nestane, ale musíme být realisti. Tak bych se chtěl zeptat, když by nebylo jídla do úst, tak jestli byste se o jeden krajíc chleba rozdělil s nějakými Ukrajinci. Klidně i se stejně početnou rodinou, když by, protože mi vadí, že Ukrajinci tady dostávají příspěvek 5000 korun a český obyvatel dostává méně než Ukrajinec. A vadí mi, že z našich daní putuje do ukrajinské kapsy mnohem víc peněz než do té české. Tak, já na tohle rád odpovím. My jsme schválně oddělili ty dva systémy od sebe, to znamená i ten ukrajinský a český sociální systém a už v téhle chvíli dochází k výraznému zpřísnění toho, jakým způsobem a za jakých okolností mají Ukrajinci nárok na ten příspěvek. Pokud se podíváme na ten jednoduchý graf, který neradi lidé slyší, ale já vám ta čísla uvést musím a ona jsou verifikovatelná a ověřitelná. Na ty humanitární dávky a na pomoc Ukrajincům na území České republiky se vyplatilo 47,5 miliardy korun. A v rámci toho, že více jak 120 tisíc Ukrajinců pracuje v České republice, tak ten přínos do státní kasy byl cirka 35 miliard. Takže v téhle chvíli bychom byli v nějakém 12,5 miliardovém mínusu toho, co jsme vydali a než co jsme dostali. Nicméně pokud se podíváme na tu křivku, počet pracujících výrazně stoupá a počet vyplácené takzvané humanitární dávky výrazně klesá. Je třetinový ve srovnání s rokem 2020.
2022, kdy ta krize začala. Z toho vypovídají jednoznačné skutečnosti, z toho vyplývají. Za prvé, Ukrajinci se o sebe chtějí starat sami na území České republiky a pracují. Pokud pracují, a to se nám i ve srovnání s okolními zeměmi, s Německem a podobně, procentuálně povedlo velmi dobře, ti lidé vstupují na trh práce a odvádějí v rámci těch odvodů, daní do systému peníze, které můžou být naopak pro ten systém docela zajímavé. A ta křivka už se může v příštích 2 letech otočit tím způsobem, že my budeme více přijímat do státního rozpočtu, než dávat. A ještě jedna poznámka, od září tohoto roku je výrazně zpřísněna humanitární dávka i vyplácení, protože ve shodě s vámi říkám ano, ta válka už před nějakou dobou začala a je potřeba nastavovat systém tak, aby motivoval lidi nebýt závislí na českém státu, ale pracovat a postarat se tady sami o sobě. A ta sugestivní otázka, která padla, jestli bych se podělil, no jsem zvyklý se dělit, u mě tady říkal pan Vrábel svůj příběh, tak já jsem nejezdil k hranicím, ale v podstatě 2 ukrajinské rodiny jsem ubytoval. Vždycky dodávám bez toho, abych na to čerpal nějaké státní finanční prostředky. Ta jedna se mnou sdílela můj dům několik měsíců, takže jsem zvyklý se podělit. A samozřejmě to v krizi považuji za nutné. Logicky, těžká otázka, když nemají co jíst vaše děti, vždycky dáváte přednost vašim dětem. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane ministře. Jmenuji se Veronika Ševčíková. Občas se potkáváme na Twitteru, jenom tak lehce. A já bych chtěla trošinečku jenom dočuknout to téma k tomu, co tady padlo vlastně ohledně školství. Souvisí to s tím, na co se chci zeptat. Chci se zeptat po tom všem, co máte za sebou v rámci toho cestování po republice a tady těch debat, toho všeho, co už jste slyšel, co jste zažil. Jak jste možná některým vašim politickým kolegům ukázal, jak to vlastně vypadá dole mezi lidma. Jak lidi žijí, jak lidi... To je dobrý. Ještě nemusíte. Jak lidi žijí, jak lidi uvažují, jak se možná projevují, jak přemýšlejí, co je trápí. Nemyslíte, že je možná opravdu ten správný čas na to začít něco dělat s dezinformacema? Tak já děkuju za tu otázku, jestli mě dovolíte. Jako pro mě ale tohle fakt není nic novýho. Já se k tomu dostanu. A nebo chcete ještě pokračovat? Jestli můžu. Určitě. Já to potom řeknu jednou. Takový to tykání ženám, který vidíme, to tak jako spadalo někde, jo, jasně. Já jsem jasně, s váma kozy nepásla, nevadí. Tak, ale tak. To svědčí spíš o tom, kdo to tady vykřikuje. Prosím, pokračujte, omlouvám se za pána. Já si nějakým způsobem, uvědomuju, za sebe si uvědomuju, nebo žiju v tom, že žiju v přesvědčení, že zjišťuju, nebo sama se v podstatě vzdělávám, zjišťuju, co je to vlastně hybridní válka, co je to informační válka, jakým způsobem se projevuje, co obnáší to, že je to způsob, jakým Rusko bojuje se světem, když, jak se říká, když nemám na to vás porazit na hřišti, tak vám svážu všetně šňůrky od bot, že jo. A vlastně to, že tenhle ten způsob boje uplatňují vlastně, vidíme to, že prostě po celém světě, nebo že těch způsob, nebo těch směrů, kam směřují tyhle ty útoky, je strašně moc. A tohle to všechno, co my tady teďka zažíváme, v podstatě to, co se teďka děje reálně na Slovensku, to, co se děje na Ukrajině, je v podstatě reálný dopad toho, když ty dezinformace se v podstatě neřeší, nebo nějakým způsobem se jim... že se s nima nebojuje, ale nebojuje se s nima asi dostatečně. Je to jedna z těch věcí, kam to vlastně vede všechno potom.
Děkuji, já možná ještě úvod, já vím, že vy jste to nespochybňovala, ale já jsem jenom chtěl říct, že prostě to, že se člověk baví s lidma, tak možná mám i z toho, že jsem 10 let starostoval a vždycky, když byl jakýkoliv problém, tak jsem sezval lidi do takovýhleho sálu a nechával jsem si jako starosta nadávat, ať to bylo ohledně nějaký investice, ať to bylo ohledně toho, že se kácely dřeviny, což jestli je tady někdo z komunální politiky, tak ví, že jak se šáhne na strom ve městě, tak to je největší polízanice, kterou může starost nebo starostka nebo zastupitel zažít. Já to považuji za přirozený a mně vlastně v téhle zemi přijde hrozně legrační, že za nejlidovějšího politika v téhle zemi je označován člověk, který před listopadem studoval v Ženevě na škole, potom vydělával od začátku dobrý prachy na tom, že docela divoce privatizoval, potom možná sponzorovali nějaký politický strany a pak si založil politický hnutí v době, když už byl miliardářem a to je jako ten nejlidovější politik, který má takovýto sídlo kousíček od Prahy. Já jsem vyrost paneláku. Jo, v bytě 3+1 s dvouma sourozencema pokojíček mám poprvé od svých 43 let. Já vždycky říkám, a to jsou prostě paradoxy, které tady jsou. Ta lidovost se dá dobře hrát. Já si nebudu hrát na lidového vypravěče, lidového politika, ale to, co si myslí lidi, mě zajímá. A jestli je to zajímavá sonda, je to strašně zajímavá sonda. Je to zajímavá sonda slyšet tyhle věci, slyšet vás. Je to obrovsky zajímavá sonda do toho. Já si jenom myslím, že ty lidi, kteří mě tady v té první řadě kladou ty otázky a tyhle lidi, kteří říkají, že my, kteří s nimi nesouhlasíme, jsme zaplacení, tak já jenom doufám, že tohle všechno, i tím, že to streamujeme, se ukáže české veřejnosti, že pro boha tohle snad nechceme. To je podle mě jedna z těch důležitých poselství, které ty debaty tady mají. Pan Vrábel se mě asi chce omluvit za to, že říkal, že to je to. Tak, já bych odpověděl na otázku, prosím, posaďte se. A co se týče té odpovědi, a můžu, já mám právo na debatě, kterou organizuju, odpovědět. Děkuju. Takže já bych jenom dokončil. Víte, já si myslím, že různí lidé tady o mně hovoří stylem, že jsem vrchní zemský cenzor a podobně, že my někde někoho perzekujeme za názory, zavíráme a dokonce říkají, že já někoho soudím a udávám a podobně. To jsou všechno věci, které jsou daní za to, že dezinformace, lži a fámy jako takové ve veřejném prostoru určitě jako riziko vidím. A vidím to jako něco, s čím se něco dělat musí, ale já bych to nenazýval, a špatně se to nazývalo, boj proti dezinformacím. Protože když použijete slovo boj, tak to vždycky budí agresi i na té druhé straně. Proti někomu bojujete, proti něčemu bojujete. Já opravdu nechci bojovat proti lidem a nemyslím si, že to jsou viníci, kteří nosí alobalové čepičky a bojí se, že nás někdo práškuje a nebo nepoužívají mikrovlnné trouby a podobně. Je to jejich rozhodnutí, jejich pohled. Já si v téhle chvíli spíš říkám, že to jsou oběti. Jediné, co má smysl, je vytváření odolné společnosti. A odolná společnost se dá vytvářet tak, že budeme důsledně vymáhat právo. To znamená, že agrese je agresí, ať je ve fyzickém prostoru nebo online, výzvy k tomu, výzvy k nenávisti, výzvy k tomu, aby byl někdo třeba i fyzicky napaden, důsledně a bez obav a sebevědomně dodržovat právo, které je. Za další, to je strategická komunikace státu. Stát se musí bavit, politici se musí bavit, musí ty svoje kroky vysvětlovat, nespoléhat na to, že všichni čtou noviny, že se všichni všechno najdou, dohledají. Strategická komunikace státu. A třetí věc, která je úplně nejdůležitější, a už jsme ji tady dvakrát zmínili, je vzdělávání. Je vzdělávací systém, který bude vzdělávat lidi na život v 21. století, na život v informačně ohromně náročné a rychlé společnosti, která je úplně jinde a jinačí, než byla ještě někdy ne před 30, 40, ale i 10 lety. A pokud na tohle školství nezareaguje, tak v té chvíli je určitě tahle společnost nebezpečná. A já si určitě myslím, že vláda si určitě zaslouží, aby měla...
mohl bych to prosím pěkně doříct? Ono to trochu ruší, jak mě tady štěbetáte do levého úška. Děkuju. Takže ne, já vám říkám, jakým způsobem se dá v téhle zemi naložit s dezinformacemi, protože žádné jiné kouzelné řešení neexistuje. Nějaká představa červených tlačítek a podobných věcí nelze. A teď nás čeká umělá inteligence, už jsme si zažili nejrůznější fejková videa, já už jsem si jedno taky zažil, to teda nebyl deepfake, ale cheapfake, takže tam to bylo celkem lehko poznat, ale určitě přijdou i momenty, kdy se lidem bude vkládat do úst něco, co ti lidé opravdu nikdy neřekli, a to jsou určitě rizika, na která ten stát musí být připraven, a jo, to je možná jedna z věcí, kde ta vláda ty 2 roky taky zabrat musí. Tak já takhle podržím vám ale mikrofon, nedám vám ho do ruky, jo? Já vám ho podržím. No, že vám nic neprovedu, že sdílíme teď jeden mikrofon. Jako, že by mě to bylo příjemný říct, nemůžu, ale vydržím to. Jste statečný muž, to musím uznat. Chci tady vědět jednu věc. Ve 14.38 jste lokalizovali střelce v Pařížské ulici. Proč jste nevyklidili zcela vážně hlavní budovu Filozofické fakulty, když to bylo jedním z možných cílů střelce, a dalo se to předpokládat od 13.19, kdy tuto informaci podala jeho matka? Tak za prvé, ta situace na Filozofické fakultě je národní tragédií a já na tomhle poli, a říkal jsem to několikrát i ve sněmovně, fakt nebudu hrát politické bitvy. A nebudu to hrát s úctou k těm všem rodinám těch, kteří tam přišli o svoje blízké. To je první, co vám chci tady vzkázat. A nenechám se k tomu dotlačit ani na půdě Poslanecké sněmovny a nenechám se dotlačit ani k tomu, aby se poslanci v téhle chvíli stávali nějakými vyšetřovateli a podobně. Víte proč? Protože je tady státní zastupitelství, které tenhle odporný čin šetří jako mnohočetnou vraždu. A je úplně jedno, že známe pachatele. Policisté musí vyšetřovat, a krom jiného se třeba zabývají otázkou motivu a podobně. A do té doby já jako ministr vnitra fakt nebudu říkat žádné informace, žádné detaily a nebudu potvrzovat ani vyvracet žádné spekulace. A víte proč? A možná vás to překvapí. Protože já jsem žádný vyšetřovací spis neviděl a vidět nechci, protože je to živý spis a to ministr vnitra ani nesmí. Za další je tady generální inspekce bezpečnostních sborů, která vyšetřuje a predikovala hned dopředu, že to bude trvat 2 až 3 měsíce, protože těch činností, evidencí, zabývání se důkazy a podobně musí provést obrovské množství a do té doby, než tyhle orgány přijdou se svými závěry, tak já fakt nebudu komentovat žádné spekulace, ani vaše, ani nikoho jiného. A kdybych postupoval jakkoliv jinak, tak se zpronevěřím tomu, že jsem ministrem vnitra. Já vám to taky podržím. Minule jsem se ptal, jestli znáte signální inteligenci. Vy jste říkal, že ne. Přitom má signální inteligence 120 let minulost ve zpravodajských vojenských službách. To když odpoví ministr, že nezná signální inteligenci, tak je buď nezodpovědný, anebo nekompetentní, nebo lže. To, že DNA má frekvenční, vlnový a lingvistické vlastnosti, z kterých jsou pak ty biochemické, to si můžete zjistit, když začnete studovat DNA. Tak já bych teď poděkoval za váš názor a nechal bych v závěru debaty se ptat pána. Děkuju. Ne, prosím, opravdu to teď... Dezinformace a nenecháte mě domluvit. Já se omlouvám, není to vaše přednáška, kterou nám tady dáváte. Dám vám slovo, teď má pán mikrofon. Dám vám slovo. Pán má mikrofon. Dobrý večer, pane Rakušane. Nebudu vám říkat ministře, protože můj ministr nejste, já pocházím zdaleka, přišel jsem kvůli tomu zdaleka, jo? Byl jsem tady kvůli té korespondenční volbě. My vás volit ze zahraničí nebudem.
My volíme svoje doma tam, kde bytka bydlíme s dětíma, že jsme z této republiky museli kvůli takovým podobným odejít. To je jedno, to jsem odbočil. Já vám na to odpovím, odbočil, to je volební právo, vy jako moja jednotlivec... Moje jediná otázka, já vám tady mám občanku, můžete podívat. Ano, ano, a vy jako jednotlivec nechoďte volit, to je vaše občanské svobodné rozhodnutí, nechoďte volit v cizině nebo doma, ale nezakazujte to lidem, kteří v té cizině volit chtějí. Mám jednu otázku už jenom, jednu jedinou otázku. Pane Rakušane, ne ministře, pane Rakušane, proč děláte takový divadlo pro ty lidi tady? Proč ty divadla, proč ta debata bez těch nějakých cenzurech? Když tady seš grindá úplně voničem, jo? To je divadlo, to je strašný, tady pleskajou lidi, tady pískajou to, to je divadlo, jako já jsem to v životě neviděl, tady sedím 2 hodiny a pozoruju to, jo? To není žádná debata toto. Otázku dej, já taky chci mluvit. To je otázka, tak na. Otázka byla to, proč se tvoří, proč tady dělá to divadlo pro ten český národ, proč to děláte? Protože chceme jezdit za lidmi a slyšet jejich názory a dotazy a odpovídat na jejich otázky. Jiná možnost není. A každá ta debata je jiná. Každá ta debata je jiná. My se snažíme pravidelně rozprostřít mikrofony po sále a hlásí se lidé. A já bych vám chtěl říct, že u spousty těch otázek bych byl také rád, kdyby padaly jiné. Ale to je právě to, jak se to jmenuje. Ty debaty se jmenují bez cenzury a já tady ve Vyškově rozhodně nebudu nikomu říkat, na co se smí a nesmí zeptat. Stejně, jako jsem to neříkal vám. Není jiná možnost buď za lidmi jezdit nebo nejezdit. Nic mezi tím neexistuje. Já bych se chtěl zeptat jenom na otázku policie, o které se tady vůbec nic neřeklo. Myslím si, že tady spoustu policajtů, kteří mají strach se zeptat, jako jakým stylem se uchyluje vláda k tomu nebo ví, aby se zabránilo odcházení členů policie. Nábory, to je sice pěkný, že tam dáte náborový příspěvky, já nevím, 80 tisíc, 100 tisíc Praze nebo někde tohle. Před covidem brali o 5 tisíc míň, než berou teď. Vzhledem k inflaci se jim určitě nepřidávalo. Stravný se jim zebere, když se jde na nějaký mimořádný služby typu hlídat jarmark nebo něco, tak jim to vyplácíte za 3 měsíce. Tohle, kdyby se řeklo nějakému soukromníkovi, a jdu do práce, že mi to zaplatí lednovou službu v březnu, tak mu řeknu, jestli je na palicu. Jo? Ale jak tím stylem se bude řídit policie dál, protože v Brně se mají nějak... srážet dohromady okresky, to znamená, že někdo z Komárova bude jezdit asi do Králova pole, nebo nevím. Jo, je to o bezpečnosti nás všech. Proč není na hranicích armáda, které je tady plné buzerák? Jo? Proč tam jezdí policajti, kteří mají prej strážit vnitřní hranice a vojáci stráží mezinárodní hranice? Jako co mě nějaký voják někde v Mali tady zabrání? Jo? To mě zajímalo věc policie, momentálně věc policie. Na to se tady nikdo nezeptal, máme probranou Ukrajinu, všechno perfektní, tam nějaký DNA, to se zeptám potom na koncu, ale v pohodě. Jo? Jestli byste mi mohl říct, jakým stylem vy na to máte pohled, potažmo vláda? Určitě jo. A já jsem vlastně za tuhle otázku i rád a trošku jsem jich čekal tohodle stylu víc a rozhodně by se nemuseli bát zeptat ani policajti. Co se týče stravního, tak já chci, aby se vrátilo a vrátilo se ne v horizontu nějakého roku, dvou, ale chci, aby se vrátilo třeba v horizontu měsíce. A říkám, že pro tohle udělá maximum. Ty současné rozpočtové možnosti, které tam jsou, nejsou úplně ideální. My teď požadujeme v rámci toho vyjednávání o rozpočtu, o kterým jsem mluvil, poměrně značnou sumu i na vnitřní bezpečnost a opatření ve vnitřní bezpečnosti a snažím se přesvědčit vládu, poslance a všechny okolo o tom, že je jenom jedna bezpečnost. Neexistuje vnější a vnitřní bezpečnost, nemůžeme rozlišovat a nemůžeme si dovolit na té vnitřní bezpečnosti šetřit. Takže to je jedna věc, kterou přislíbím jako závazek, protože tohle se prostě vrátit musí. Za další, policistům jsme loni v lednu přidali 10% do tarifů, chápu, žádný zázrak, chápu, obrovská inflace, stejně tak jsme přidali začínajícím policistům, který brali asi 26,5 tisíce, směšný plat na 30 asi a 30 400, stále je to směšný plat, ale aspoň se to psychologicky dostalo na tu 30 jako takovou. Další věc, nebudeme policistům
měnit, i když ta fáma se neustále objevuje, výsluhové náležitosti. A samozřejmě, pokud se bavíme o náborech, tak já jsem rád, že v loňském roce bylo nejvyšší číslo náborů od roku 2020, to znamená, více policistů přišlo k policii, než odešlo, a ten početní stav objektivně narostl. A znovu říkám, je to největší nárůst od roku 2020. Takže já, jednoduchá odpověď, já se pro ten rezort budu pokoušet získat ještě letos finanční prostředky, které ty největší křivdy budou sanovat. Co se týká slučování těch oddělení jako takových, teď nevím přesně příklad Brna, ale znám třeba z Libereckého kraje, kde se nejednalo o to, že by některé z těch oddělení zaniklo a že by tam nebyli policisté, ale bylo to funkční sloučení pod jedno vedení té policie jako takové. To znamená ne zánik toho oddělení, ale funkční jednotka, dvě oddělení dohromady, ale fyzicky ti policisté v obou dvou těch místech zůstávají. Já jsem takhle zodpověděl na vaši otázku. Vypadá to na poslední otázku, ono je to i symbolické. Všecky vás zdravím, i ministra Rakušana, protože nechci urazit vás, nechci urazit jeho, kdybych pozdravil nejdřív jeho, tak urazím vás, a když to udělám opačně, tak zase, tak by to bylo opačně. Proto vás zdravím všechny dohromady, všem vám přeju hodně zdraví, lásky, štěstí a pohodový život, pokud možno až do smrti. A teď se vám představím. Já jsem král Miroslav Tarzan Meresjev. Opravdu. Mám to tady ve zkratce i na koruně, kde je KMTM. Je tam 2018, čili od roku 2018 jsem tímto králem. A jsem tímto králem z boží vůle. Puntík. Teďko, co se týče tady těch debat bez cenzury, tak první debatu jsem viděl na Facebooku z Karviné, kde jsem panu ministrovi poslal několik desítek pozitivních komentářů v rámci toho, že vyhrává proti vám 99-1. A to proto, a on to určitě přizná, že má silnější zbraně v tom, že zaprvé je vysoce inteligentní, absolvoval mnoho a mnoho psychologických školení, jak vystupovat na veřejnosti. Je to tak? Moc ne, a tak nejlepší psychologické školení je neukázněná třída. Vy jich moc nepotřebujete, protože jste velice chápavý student. Jo? Já do toho dost dobře vidím. Obdivuju jeho trpělivost, protože já jsem hodně trpělivý člověk, ale na některé otázky nebo chování vás bych tu trpělivost neměl. Ocenil jsem, právě jsem mu nadal, ukazoval, jakože on a Pale, když tady toho mladého jste chtěli utnout, a on řekl, nechte ho domluvit, jak ona ta otázka z něho vyleze. Lidi, o tom to je, držte všichni pohromadě, všichni. Když říkám všichni, tak držte pohromadě vy, obyčejný národ, a držte pohromadě i s těma politikama a neválčete s nima, protože tím se ničeho nedosáhne. Takže já konkrétně považuju činnost pana ministra Rakušana jako jedinýho ze současné vlády, že dělá tyhle ty výjezdy za váma, že se neobliká tak, aby vám hned dával najevo, že on je něco jiného, že chodí oblečený střídně, tak jak normální lidi, že se nepovyšuje právě nad vás, a opravdu oceňuju jeho trpělivost a toleranci. Já vím, že většina z vás to nechápe, že sem jdete na broušení, ale s těmahle nabroušenýma otázkama se na mě nezlobte, ale to buď běžte na lampárnu, nebo do hospody. Tady na to není prostor, protože kdyby takhle, tímto způsobem jednal parlament a jednala vláda, tak se nehne nikdo z místa. Ono to v tom parlamentu občas není jiný úplně, ale děkuju, no. Bravo! Takže
Takže radím vám, udělejte to sami, co já. Zakopejte válečnou sekeru proti komukoliv a proti čemukoliv. Začněte mezi sebou konečně šířit lásku. Objímejte se, zdravte se, ty telefony si strčte do kapsy, ne, že přijdu do čekárny k doktorovi a je tam ticho jak v hrobě a každý má v ruce telefon a hrabe se v tom. To samé je v autobuse, ve vlaku, to samé je na ulicích. Když vy už dneska spolu vůbec nekomunikujete, vy se sem přijdete akorát vyřovat, ale k čemu to je? Vyřešili jste tady dneska něco? A tenhle ten člověk za váma chodí s tím, že vás aspoň chce dát do formy, abyste byli v obraze to, čemu nerozumíte a tak dál. Takže já jeho činnost chápu jako podanou ruku, že chce být s národem kamarád. Je to tak? Tak, děkuju. A proto bych si dovolil podat ruku, teď konečně, a doufám, že celou řadu důležitých věcí budeme spolu řešit nějakým jiným způsobem, ale ne tady. Protože kdybych já tady teď ty problémy nastolil, tak tohleto obecenstvo by všecko skandovalo, pištělo by, pořvávalo by a tak dál, protože jsou to opravdu důležité věci a důležité věci musí řešit jenom chlapi a musí to řešit s chladnou hlavou. Děkuju, tak určitě bychom se neshodli v tom, že to musí být jenom chlapi, já si myslím, že i ženy mohou efektivně řešit problémy. Ne, to jsme si teď nepochopili. Chlapi, myslím, že to musí být chlap srdcem, ne svalem. Jasně. A já vám děkuju, byla by to hezká tečka, ale já nechci ubírat možnost se ptát, protože tamhle vidím mikrofon, tamhle se paní ještě hlásí. Ano, určitě. Já bojuju už 4 roky s vašema podřízenýma, to znamená s tajnýma službama. Samozřejmě, že to začalo za Hamajdy, jo? Vy v tom jenom pokračujete dál. Takže abyste byl v obraze, já jsem začal před 4 rokama na Facebooku živě vysílat. A začal jsem hlásat pravdu, lásku a svobodu. Dělám to do dneška. Ovšem, první 3 měsíce to bylo o tom, že mě z Facebooku z Ameriky chodili pochvalné dopisy, že nemají nikoho jiného na světě než mě, kdo takhle bravurně ovládá Facebook. Nechápali, jak to, že já dokážu být na Facebooku 30 hodin denně, tak jsem jim to vysvětlil, že mám 3 aparáty a jsou povahy podobné jako vy jste toho taky schopen, že když si na každém aparátu najdete nějaký příspěvek, tak jste schopen je sledovat všechny 3, protože tu kostru si z toho uděláte, tu důležitou. A proto na 3 aparátech i při 10 hodinách to dělá 30 hodin v počítači. Jo? A po 3 měsících takhle Facebook díky mně si zdokonaloval ovládání technologie pro svoje VIP klienty. To znamená, já jsem jim dával nápady, co by mohli upravit, co by bylo jednodušší, že to, co musím dosáhnout 3 nebo 4 kliknutíma, tak to hodit pod 1 kliknutí. A 3 měsíce jsem tuhle vyspělou technologii mohl používat a byla to paráda. Jo, opravdu se udělalo hodně práce za krátkou dobu. A jenomže potom přišlo z Washingtonu nařízení, že tenhle ten člověk se musí jednou provždycky celosvětové veřejnosti odříznout, protože on nám tady hlásá pravdu, hlásá nám lásku a to se nám do našeho globalistického biznisu nehodí. Jo? Takže od té doby došlo 4x k pokusu o mé fyzické odstranění. Teď nebudu říkat ty detaily, protože oni by opravdu skandovali. Já se chci teď s váma jenom domluvit na tom, jestli my teď spolu tady navážeme nějaký kontakt a budeme pořádat nějaký periodický schůzky, to znamená třeba 1 za 2 měsíce. Já vám svůj kontakt určitě dám a určitě mě bude zajímat, o co se jedná, protože tady teď fakt i z toho, ano, co si říkáme, ano, to nejsem schopen úplně pochopit. Ano, ano, a nic bychom tady nevyřešili. Ano. Jo? Takže domluvíme se, že si vyměníme teda telefonní kontakt. Určitě vám tady dám kontakt, já po besedě dávám komukoliv, kdo má zájem mě s něčím kontaktovat. Jo? Dobře. Tak jsme domluvení. Dobře, no jinak jsem, čili chci vám ještě jednou poděkovat a samozřejmě mám rád jak pana ministra, protože je výjimka mezi současnýma politikama dnešní vlády. Snaží se k vám být upřímnej, není falešnej, je sice velice talentovaný herec, takže on když chce, tak on umí podat lež takovým způsobem, že to vypadá jako pravda.
ale neříkám, že to dělá. V některých případech to dělá, a to je v případě, kdy jde o takzvanou milosrdnou lež, protože on je taky vázaný různýma tajemstvíma, že vám všechno říct nemůže. Ale většina z vás tohle to nechápe. Až byste byli na jeho místě, tak pak byste to všechno pochopili. Jo? Takže já vám říkám, přestaňte bojovat proti komukoliv a čemukoliv, začněte se mít všichni rádi, protože všichni na celé planetě jsme opravdu bratři a sestry. Děkuju. Támhle už se paní Peterková ptá, jestli je to secvičený nebo reálný. Já vám můžu říct, tohle je reálný. Děkuju moc, díky. Tak, my už přetahujeme, stream asi už stejně bude končit, ale máte mikrofon a samozřejmě máte i slovo. Pane ministře, děkuji vám, že jste za náma přišel a přijel a obdivuji vaši odvahu. Kéž by bylo více takových politiků, kteří by měli na to odvahu přijet za náma. O to víc mě mrzí, že tady ten velice cenný čas, který nám věnujete, byl některými i zneužit vlastně k tomu, aby tady exhibovali. Ale nyní jedna otázka. Jste pro, aby zaměstnavatelé mohli podávat výpověď bez udání důvodu? Děkuji. Já odpovím velmi krátce, já osobně proto nejsem. To je moje odpověď, moje osobní odpověď, ta diskuze se vede, já se nestydím mít jiný a nějaký názor a můj názor je, že toto není z mého pohledu správný instrument. Já, prosím ještě paní, pardon, já to nechci moderovat, kdo bude mít mikrofon ještě paní a potom vy budete mít poslední otázku a pak přijde ta neofiko část, já nikam neodjíždím. Dobrý večer. Dobrý večer, nakonec. Jmenuji se Helena Šindelářová a protože za mě je to tady hra na Oscara, přinechám mikrofon Láďovi, protože on bude mít důležitější dotaz. Tak slovo má Láďa. Pardon, to já jsem si jenom dovolil citovat, samozřejmě si netykáme. Ne, klidně mi můžete tykat. Tohle nebylo sehraný, ale víte co, pane Rakušane, opravdu si vážím toho, že jezdíte za lidma, sám mám za sebou 10 dní, každý den jiný sál, objíždím republiku taky. A vím, jaký je to. Nedávno jsem měl v Náchodě asi 20 nebo 30 lidí, kteří vrátili občanky a udělali mi tam taky nepříjemnou věc, ale nikdy bych si nedovolil říkat tohle a tohle, to je první věc, lidem označovat jako tohle a tohle, co jste udělal vy tady nám, to je první věc. A druhá věc, když už se bavíme věcně o nějakých záležitostech, jako jestli víc zbraní na Ukrajinu znamená víc mrtvých, nebo ne, jak říkáte vy, což považuji za nesmysl, tak vy jste to, pane Rakušane, zakončil, vy jste utekl z té otázky, vy jste nepoložil argumenty, vy jste neodpověděl a místo toho jste mě pomluvil, že peníze, které lidi posílají na demonstrace, že končí někde, Bůh ví kde. A to tady před spoustou placených policistů. Na to jsem se chtěl zeptat. To byla otázka, tam byl otazník, tázací věta. Klidně vám na to odpovím. Vyšetřovala to kriminální policie v Českých Budějovicích. Vrchní vyšetřovatelka spočítala všechny peníze a to trestní vyšetřování, které začalo hned 2 dny po demonstraci, bylo po půl roce odložený s tím, že tam k žádný zpronevěře ani ztrátě peněz nedošlo. A byl bych jenom rád, pane ministře Rakušane, byl bych slušný, jestli bychom se do budoucna mohli držet věcných záležitostí, které jsou ve veřejném zájmu a neútočit jeden na druhého, taky vám to nedělám. Ne, tak já bych tady, prosím vás, jestli tady ještě nejste odešli, to jsem rád, jestli jste byli krátkými svědky toho, že tento pán tady o mě říkal, že mám v sále placené lidi, tak opravdu neútočíme, děkuju. My chcete říct, že tyhle ty policisty, my když jsme sem přišli v půl čtvrtý, tady bylo několik desítek lidí, kteří jsou samozřejmě všichni placení. Jo, jste myslel diskutující, pane Vrábel. Vy přece nemůžete mi podsouvat, co jsem myslel. Ale víte co, jestli teda už mám ten mikrofon na závěr, jsme lidi, vy jste člověk. Nakonec nemáte na závěr, protože jste předběhnul, ale už to dokončete a možná bude otázka lepší. Protože lepší je zakončit to věcně. Víte co, pane Rakušane, myslím si, že všichni musíme táhnout za jeden pro vás. A jenom bych vás chtěl poprosit jménem té druhé názorové skupiny, protože jsou tady, republika je rozdělená, jménem té druhé názorové skupiny, abyste, prosím vás, přestal
posílat zbraně na Ukrajinu a pro Českou republiku se snažil udělat to, aby nebyla zatažená do války, aby naši kluci nechodili do války a abyste podporoval na místo zbraní na Ukrajinu mírový jednání. To je všechno, děkuju vám. Já bych na to chtěl určitě reagovat. Ale hlásí ještě paní, ale ještě prosím, než dáte otázku, tak já budu určitě reagovat. Děkuju. Tak krátká poznámka k tomu. Za prvé si nemyslím, že jsou v téhle zemi dvě skupiny lidí. Neexistuje černobílé vidění světa. A kdo to tak má nastaveno, že jenom bílá a černá a jsou dvě skupiny lidí v téhle zemi, tak to právě vede k tomu schematickému pohledu, který je dlouhodobě společensky velmi a velmi škodlivý. A už jenom tenhle princip ze zásady společnost rozděluje. Ta společnost je pestrobarevná, to spektrum je pestrobarevné. Těch názorů ve společnosti je obrovské množství a není tady jenom černá a bílá. Já odmítám váš pohled o tom, že jsou tady dvě skupiny obyvatel, které se proti sobě nějakým způsobem staví. Pro mě jsou tady lidé, i tady v tom sále, kteří přijdou, já je nekádruji, mohou si volit, koho chtějí, mohou si myslet, co chtějí a mohou se na cokoliv zeptat. A to je jediná cesta, jak to společenské vnímání můžeme posunout pozitivním směrem. Ne si říkat, že jsou nějaké dvě skupiny, které proti sobě budou stát na barikádách. Prosím, já bych rád dokončil to, co říkám. Děkuju. A za další ještě jedna poznámka k tomu, co vy jste tady říkal. Já jsem vás ničeho neobvinil. Já jsem říkal, že bych vám rád dal otázku. Prosím, poslouchejme se a neposouvejme svoje výroky. Ono i tohle vlastně té společenské debatě a diskuzi docela pomáhá. Když neposouváme to, co ten druhý tady říká. A úplně poslední věc. Věřte mi, že já opravdu v souladu se svým nejlepším svědomím a vědomím dělám a budu dělat všechno pro to, aby válka na Ukrajině skončila. To vám mohu slíbit, jako člen vlády, jako poslanec, jako občan téhle země, jenom ten náš pohled na to je jiný. Já si myslím, že jediná cesta k tomu vede je ta, abychom teď výrazně pomohli Ukrajině. Dobrý večer pro všechny, jmenuji se Zdeňka Kuldová a tady, jak jste teďka naposledy vlastně řekl ohledně té Ukrajiny, že budete dělat všechno pro to. Za celou dobu tady neslyšela jsem, že by se jednalo o míru. Ani na politických sférách se nemluví o míru. Proč? Z jakého důvodu? Vždyť to odnáší lidi, odnáší to děti. A tady ty děti, co vám tleskali, za zády jsme je měli tady mezi publikem. Oni vůbec nevědí, do čeho by šli. Takže prosím, jednejte o míru. Budete, otázka, budete jednat o míru a nebudete posílat na Ukrajinu zbraně a finance, které se tam vlastně stejně propadají? To už je dokončená otázka. Já vám, tak za prvé, pamatujete si, promiňte, já teď vás nemohu oslovat jménem, neznáme se. Omlouvám se. Jestli si pamatujete takovou slavnou demonstraci v roce 1989, Miroslav Štěpán tam vystoupil před dělníky, myslím si, že to bylo Kladno, snad se nepletu, Poldovky, a to možná mladí lidé tady v sále úplně neznají. A mluvil tam, to bylo ČKD, a mluvil tam k těm dělníkům, kteří tam byli shromážděni, a on jim řekl, víte, jakou jim řekl větu? Řekl jim, přeci za nás nebudou rozhodovat děti. A oni ho vypískali a vytleskali. Tak a potom vytleskali právě ty studenty, které začali podporovat. Prosím vás, nenazývejte tyhle lidi, co tady jsou děti. Jsou to mladí lidé, kteří mají úplně stejné volební právo, jako máte v téhle zemi vy, a já věřím, že budou rozhodovat zodpovědně. To je první poznámka. Druhá poznámka, kterou mám, no já vám slíbím za sebe to, co jsem řekl v předchozí odpovědi. Já opravdu chci mír, ale ve chvíli, kdy je čas vyjednávat s Ruskem, no až opustí okupovanou, Ukrajinu. Pak se dá s agresorem mluvit. Do té doby to prostě není možné. Víte moc dobře, jak to tam všechno vzniklo, pane Rakušane, ta válka. Víte to moc dobře.
a vědí to tady spousta lidí. A že zbytečně tam umřeli malé děti. Ano, takže vaše představa, kterou nezdílíme, je bavit se o nás, o územních nárocích Ruska, nechat mu kus Ukrajiny a smířit se s tím, co jsme zažili v roce 2014 na Krymu. Jedná se já o to, abyste nepodporovali. Já si to jednoznačně nemyslím. Já si myslím, že je potřeba podporovat oběť. To je rozdíl. Oběť proti agresorovi. To je rozdíl, co tady říkám. A Ukrajina je oběť. Takže jednoduchá... Kdo tam byl první jako oběť? Vy jste se... V roce 2014. Kdo vzal Krym? Tak... Jenom já... Kdo se prosím, o to zajímá, tak ví. Já jsem vám odpověděl na vaše otázky a odpovím vám na ně jednoznačně. Mír na Ukrajině určitě podporuji a myslím si, že míru nejde dosáhnout dříve, než Rusko ustoupí ze svých územních nároků. Takže já, a to vám neslíbím, rozhodně nepřestanu podporovat pomoc Ukrajině, a to ani ve věci dodávek vojenské techniky, ani ve věci ekonomické pomoci. Prostě nepřestanu to podporovat. A kdo jiný ještě podporuje tu Ukrajinu? No... Zaplať pámbu mnoho států svobodného světa. Jenom my? Ale to není pravda. Vemte si, my jsme malý stát. Ale to a jak tady pravda. Vlastně obíráte a zadlužujete právě ty generace, právě ty mladé vy jste, lidi. Vy jste neslyšela třeba to, co jsem říkal o výdajích na uprchlíky tady v České republice, kolik se dalo, kolik už se nám vrátilo. Víme, a že se to otočí. Ano. Vy říkáte ano. 120 tisíc. Pracuje, kolik je tady Ukrajinců? Kolik je tu Ukrajinců? Jenom 120 pracujících tisíc? Z těch nových. 120 tisíc z těch nových, co přišli. Nepočítají se ti staří. Z těch 380 tisíc, kteří mají dočasnou ochranu v České republice, v současné době 125 tisíc pracuje, cca 120 až 125. A podívejte se, kolik je tady procent dětí, kolik je tady matek, které se starají o svoje děti a kolik je tady i důchodců. To číslo je unikátně dobré a já vám uvedu jiné. To číslo je, že 7 z 10 Ukrajinek a Ukrajinců v aktivním věku, 7 z 10 v aktivním věku, kteří mohou pracovat, pracují. Skvělý výsledek. Kolik je tady přesně těch Ukrajinců, nebo přibližně, cca? 380 tisíc. Víme, že jich je tady daleko víc. Ale necháte mě domluvit, vy jste taky střílený diskutér. To je takový ping-pong. Ne, to není ping-pong, když nemůžu říct, když jako nemůžu odehrát tou pálkou, tak to není ping-pong. Jo? Vy chytíte míček a mluvíte. Jo? To je problém. To je potřeba jako hrát ten ping-pong. Tak, abych ho mohl hrát, tak Ukrajinců je tady cirka 560 tisíc, protože cirka 200 tisíc už tady bylo před válkou. Cirka 200 tisíc. Cirka 200 tisíc tady bylo. Už tady bylo. Není. 560, není. Tady je daleko více Ukrajinců a jsou tu nepracující. Ale tady už se na mě ukazuje konec debaty, já jenom ukazuju jednu věc, kterou bych chtěl teď říct, abychom si vyjasnili ta čísla. Nekruťte hlavou a zkuste mě chvilku poslouchat. Vydržíte to? To znamená, že tady bylo zaregistrováno cirka 560 tisíc lidí, kteří přišli s dočasnou ochranou. Z těch je v současné době... Zase, pán tady ukazuje. Z těch je v současné době na území České republiky, no to není jednoduchý, jak to zkusme vydržet. Z těch je na území České republiky 380 tisíc. To znamená, že z těch, kteří sem přišli, z těch 560 tisíc, tady zůstalo 380 tisíc. A necelých 200 tisíc Ukrajinců tady žilo už před ukrajinským konfliktem. Takže to je ten celkem jednoduchý součet, který vychází ze všech čísel, která tady jsou. A pokud vy říkáte, že jich je tady více, tak jestli je tady kdokoliv navíc, o kom nevíme, tak ten člověk nemá na nic nárok. Protože nárok na jakoukoliv pomoc od českého státu má jenom člověk, který projde registrací na ministerstvu vnitra. Ta registrace běží od ledna až do září. Na konci září daného roku my máme vždycky přesný přehled a kdo není zaregistrován, byť loni byl, automaticky přichází o dočasnou ochranu na území České republiky a automaticky přichází o jakoukoliv možnost tady čerpat jakýkoliv benefit. To je prostě zcela jasné pravidlo, které platí. A ti Ukrajinci, co tady potkáváme, vlastně mladí lidé, kteří jezdí v luxusních autech, to jsou ti, kteří
tady potřebujou vlastně naše ty příspěvky. A vy víte, že ti Ukrajinci, kteří jede v tom autě, že jí bere těch 122 tisíc Ukrajinců, co pracují, žádné příspěvky od českého státu neberou. Oni nejsou zařazeni do českého systému, pokud pracují a vydělávají si, tak neberou žádné příspěvky. Já už bych tuhle debatu nechal neformálně, teďka samozřejmě vám nechám... Ještě se zeptám, a vy si myslíte, že právě v tuhle těch luxusních autech, že oni tady pracují? Vidíme spousty Ukrajinců, co se tady... různě pochodují, poflakují a do té práce určitě nechodí. Děkuji vám, doufám, že se zasloužíte o ten mír a že nebudete posílat válečné zbraně. Já jsem vážená paní, mír. Viděl teďka na Ukrajině 2 dny zpátky lidi, kteří opravdu bojovali, byli zmrzačení, mladí kluky a podobně. A já vím, co je válka zač. A taky vím, kdo je tím agresorem. Já vám děkuju. Oficiálně ukončujeme dnešní debatu a určitě jsem tady k dispozici, pokud někdo bude mít zájem ještě hovořit dál.